starostva města, vážené dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na čtvrtém veřejném zasedání zastupitelstva města v tomto roce. Upozorňuji jako obyčejně, že je ze zasedání zastupitelstva města pořizován obrazový a zvukový záznam, který bude zveřejněn na internetových stránkách statutárního města Děčín. Jinak probíhá samozřejmě přenos online. Navíc oproti jindy vás upozorňuji na to, že klíče k toaletám, které jsou zamčené, tak jsou na stolečku vedle východu ze sálu po levé straně. Takže pokud budete potřebovat odběhnout, prosím, poté, co si ulevíte, odevzdejte klíče tam, kde jste je vzali. Děkuji. Zasedání zastupitelstva bylo řádně svoláno a vyhlášeno na úřední desce, webových stránkách města a také v tisku. Materiály byly doručeny všem členům zastupitelstva města. Konstatuji, že na dnešním zasedání zastupitelstva města je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva města a zasedání je tedy usnášení schopné. Omluveni dopředu jsou inženýr Ondřej Smíšek, zastupitel Jaroslav Hrouda a pan magistr Milan Rosenkranz. Pozdější příchod nahlásil inženýr Jiří Aster, který by měl přijít zhruba o hodinku později kvůli služebnímu jednání. A dřívější odchod avizoval zastupitel Václav Němeček, který má časový limit do 17 hodin. A já, pokud by se zastupitelstvo protáhlo přes 17.30, tak budu muset také odejít dříve, protože mám honební společenstvo. Teď jsem dostal zprávu, že se omlouvá pan zastupitel magistr Otto Chmelík. A nebude vůbec tedy. Dobře. Zápis z předcházejícího zasedání byl k nahlédnutí na oddělení organizačním odboru provozního a organizačního našeho magistrátu a mohu konstatovat, že proti zápisu nebyly vzneseny žádné námitky. Tím se tento zápis pokládá za schválený. Navrhuji, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání byli určeni pan Jakub Houška a paní Jitka Flachsová. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k tomuto návrhu? Pokud tomu tak není, tak určíme hlasováním tedy za ověřovatele zápisu ve složení Jakub Houška a Jitka Flachsová. Prosím, přistupme k prvnímu hlasování z dnešního zastupitelstva. Děkuji. Pro 21 přítomných, jeden se zdržel, usnesení bylo přijato. Dále určuji zapisovatelkou z dnešního zasedání zastupitelstva města paní Blanku Řešátkovou, zaměstnankyni magistrátu. Dámy a pánové, doporučuji, aby návrhová komise pracovala ve složení předseda magistr Jan Šmíd a členové inženýr Rudolf Brejška a magistra Ivana Pošová. Má někdo z přítomných zástupitelů výhrady k této návrhové komisi? Není-li tomu tak, pojďme zvolit návrhovou komisi v předkládaném složení předseda magistr Šmíd a členové inženýr Brejška a magistra Pošová. Prosím, hlasujme. Děkuji. Pro 21 přítomných zastupitelů, jeden se zdržel. I toto usnesení bylo přijato a návrhová komise byla tedy zvolena. Dnešní program se bude řídit body jednání, které se obdržely v elektronické podobě. Včera jste dodatečně na portál zastupitele obdrželi následující materiály. ZM 2204-04-12, což je zápis z 22. zasedání kontrolního výboru zastupitelstva města ze dne 22.3. Dále ZM 2204-04-13, což jsou dotace statutárního města Děčín do sociální oblasti
a na podporu rodiny nad 50 000 korun. ZM 22 04 05 09, což je přijetí daru, část komunikace v Ústecké ulici v katastrálním území Podmokly. A ZM 22 04 0601 informace o činnostech od orgánů města. Diskuse občanů začne v 16.30, takže doufám, že budeme schopni ten čas dodržet. Nevidím nikoho přihlášeného s nějakým doplněním nebo s diskusí, takže pojďme tedy hlasovat o navrženém programu radou města. Prosím, hlasujme. Děkuji. Pro bylo 22 zastupitelů, tedy všichni přítomní. Můžeme se tedy řídit tímto schváleným programem. Jako první bod je materiál 22 04 03 01, což je návrh na změnu rozpočtu statutárního města Děčín na rok 2022. Když se podíváte na ten materiál, tak je to vlastně doplnění schváleného rozpočtu, který jsme schvalovali v prosinci 2021, o 293 milionů 190 tisíc korun. Jsou to peníze, které zůstaly na běžných účtech města o silvestrovské půlnoci a které nebyly předběžně zařazeny normálně do rozpočtu, který jsme schvalovali. Tyhle ty peníze jsou přebytkem minulých období a předpokládáme to, že vlastně všechny tyto prostředky až na rezervu města, která by měla být ve výši 32 863 tisíc, by měly přijít normálně do rozpočtu města s prioritou financování akcí na investice a opravy ve městě. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Pan inženýr Herites. Dobré odpoledne vám všem. Já bych pouze krátce k tomuto bodu. My jsme samozřejmě tyto transakce, tento návrh rozdělení přebytku probírali velmi detailně ve finančním výboru a možná vás v zápise z finančního výboru, tedy aspoň ty, kteří jste ho četli, překvapilo, že jsme k tomuto bodu nepřijali žádné usnesení. Ale nebylo to z důvodu, že bychom měli nějaké výhrady k tomu návrhu přerozdělování, ale pouze byla avizovaná ještě drobná úprava toho návrhu, proto ten konečný materiál v některých maličkostech je trošičku jiný, ale na principu to nic nemění a musím říct, že ten návrh považuji za velmi správný a prospěšný a doporučuji jej schválit. Děkuji. Děkuji, takže jsme slyšeli i postoj finančního výboru k tomuto velmi důležitému materiálu z dnešního zastupitelstva. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse. Pojďme prosím hlasovat o usnesení ZM 22 04 03 01, neboli doplnění rozpočtu. Děkuji, pro bylo všech 22 přítomných zastupitelů. Děkuji i za tuto vyjádření důvěry k tomu, že víme, co děláme. Dalším bodem, který máme na programu, je 22 04 04 01, což je projednání zápisu ze zasedání finančního výboru zastupitelstva města číslo 322 ze dne 7.3.2022. A hodláme tento zápis vzít na vědomí. Předpokládám, že dělá krátké úvodní slovo předseda finančního výboru,
Pan inženýr Herites, máte slovo, prosím. Tak já tedy se překvapivě hlásím s krátkým příspěvkem. V úvodu našeho jednání jsme využili nabídky pana primátora, abychom se podívali do obřadní síně a musím říct, že to bylo velmi příjemné. Obřadní síň na mě aspoň osobně, ale nejenom na mě jistě, udělala velmi dobrý dojem a i si myslím, že jakákoliv událost, která se v těchto prostorách odehrává, tak je jistě velmi důstojně zakomponována do tohoto rámce. Takže za sebe a snad nejenom za sebe těším se na další pokračování stavebních úprav v tomto objektu v patře a tak dále. Dalším bodem byla tabulka investičních priorit města, kde tady jsme měli hosty pana Brčáka a pana Strnada a musím říct, že tak, jak pan Brčák v minulosti sliboval, tak své sliby splnil a skutečně tedy bylo zapracováno na tom přehledu těch investičních akcí. Samozřejmě řada věcí tam je ještě k dopracování, otázka filtrování akce, otázka zadání dalších let, ale je to velký krok kupředu a budeme se těšit na nějakou finální podobu, která by potom mohla být už k dispozici i všem zastupitelům a konec konců není to připraveno jen pro zastupitele, ale mělo by to být vlastně součástí veřejného portálu města. Dalším bodem byla prezentace pana Strnada v záležitosti zavedení platební brány pro úhrady poplatků či nedoplatků vůči městu. Musím říct, že jsem trošičku s nedůvěrou či s očekáváním byl u začátku tohoto bodu, ale pan Strnad nás velmi příjemně překvapil tím, že ví, co dělá, jak to dělá a v porovnání s některými aplikacemi, které byly už v minulosti diskutovány, tak musím říct, že tato aplikace má tah na branku a umožňuje skutečně spárování těch pohledávek toho dlužníka daného velmi jednoduchým způsobem, tak aby tedy ta pracnost byla minimální. Mírným benefitem ještě samozřejmě této aplikace a věřím, že do léta bude k plnému užívání k dispozici, tak je to i, že každý občan si může před návštěvou magistrátu ověřit, zda nějaké peníze nedluží, protože pochopitelně ve finále by bylo ideální, kdyby kdokoliv cokoliv po městě chtěl, tak by v prvé řadě měl prokázat svoji bezdlužnost. Dalším bodem byla příprava projektu fotovoltaiky. Zde tedy byli přednášejícími pan Strnad a pan Štrobl, který se rovněž podílel na té prezentaci. A i tady musím říct, že jsme byli velmi připraveni vysokým stupněm detailu té akce nebo těch akcí, které jsou připravovány pro celkem 16 objektů města. Samozřejmě dominantní roli tam hrají objekty školské. K tomuto bodu finanční výbor přijal doporučující usnesení, kdy samozřejmě nás zajímají projekty, které jednak využívají obnovitelných zdrojů s dotační podporou a navíc se snižuje celková energetická závislost na externích zdrojích. Dalším obsáhlým materiálem a vystoupení tak bylo vystoupení pana náměstka Pošty pro oblast kultury a sportu na rok 2022. A tady musím říct, že opět mi nezbývá, než pochválit, protože pan Pošta si připravil velmi detailní prezentaci, kdy nás mimo jiné překvapil i velkým stupněm znalosti těch akcí po různých stránkách detailu, po stavebních stránce a tak dále, po stránce provozních nákladů a budoucího vývoje. Tak z toho určitě jsme měli velmi, velmi dobrý dojem. Co se týče těch akcí, jenom je potřeba si uvědomit, že jedna věc jsou ty výhledy těch akcí a druhá věc, že ta pokladna města není bezedná, takže i tady jsme
dali své doporučení zakomponovat tyto akce do těch budoucích priorit, které by se nějakým způsobem měly co nejdříve posoudit, aby tedy jsme řekli, na které akce ty peníze dáme a na které akce ty peníze nedáme, tedy budou muset počkat. Pochopitelně i v oblasti sportu a kultury svoji velkou roli budou hrát dotační podpory, protože udělat sportovní areál Řezus, dávám tento příklad na schvál, tak samozřejmě se dá udělat za 500 miliardy ze svých, anebo za přispění 400 milionů ze státní kasy. Dalším bodem bylo vypořádání roku 2021, které už vlastně jsme před chvilkou si odhlasovali, schválili, tak se tady u toho nebudu zdržovat. Snad spíš jenom taková drobnost. Co se týče volných prostředků na účtech města, tak pochopitelně i tady máme už nástroj, jakým způsobem ty finanční prostředky se využívají, a je to tady s prostřednictvím standardních bankovních domů. A nyní se zaobíráme ještě takovou jednou záležitostí, kdy ty prostředky nám leží na účtech přes noc, protože město potřebuje samozřejmě pro zajištění své likvidity mít ty prostředky přes den. A protože i ty noční transakce u některých investorů skutečně nabírají na významnosti, tak i Česká národní banka upravila koeficienty, které se tedy týkají těch nočních operací, tedy takzvaných overnightů ve formě příspěvků, a je to tedy něco, co samozřejmě nás zajímá. Aktuálně lombardní sazba je na úrovni 4,5%, to znamená, večer si banka peníze vezme, ráno se probudíte a máte 4,5% per annum. Já myslím, že to není špatný kšeft. Tak v kapitole různé bylo pro nás velmi zajímavá informace pana primátora a možná by bylo dobré, i kdyby k tomu něco upřesnil zde na zasedání, a to, jak je město připraveno na případný krizový scénář, kdyby nějakým způsobem, a nikdo si to nepřejeme, vyeskalovala bezpečnostní situace. Tak tolik ve stručnosti. Děkuji. Děkuji. Další diskuse k tomu není, tak já se vyjádřím v podstatě ke dvěma věcem. První věc jsou ty overnight dealingové operace, o kterých tady bylo řečeno. Jsou to operace na mezibankovním peněžním trhu. A samozřejmě musíme se chovat obezřetně v tom, že ve chvíli, kdy budeme stavět pozici pro obecně kohokoliv, kdo si chce tyto peníze koupit, tak se nám může stát, že se o ně bude ucházet i partner, který nemá tu důvěryhodnost, kterou potřebujeme. Takže v tomto směru musíme být obezřetní a musíme si postavit nějak pravidla tak, aby se nám nestalo to, že si je koupí u příkladu ke svému refinancování Sberbank nebo někdo takový, a ačkoliv to je přes noc, tak bychom ráno mohli mít taky vyluxovaný účet. Takže v tomto směru my se chováme sice jako tak, aby jsme nepřicházeli zbytečně o profit, který nám tyto prostředky mohou nést, nicméně musíme vždycky investovat do takových subjektů, které jsou naprosto důvěryhodné a které nám garantují 100% vrácení. Ani tak není pro nás důležité, zda nám přijdou ta 4% PA, ale zejména to, abychom dostali ty peníze zase zpátky na ty městské účty. Takže tolik k tomu. A pokud jde o krizové scénáře, my jsme začali uvažovat o tom, že uděláme nad rámec té krizové infrastruktury, která tady je standardně vytvořená, která má své účty a rozpočtové řádky, že se začneme zabývat intenzivně i takovými věcmi, jako je například nebezpečí blackoutu. Takže tuhle tady se teď dává dohromady pracovní skupina nebo takový přípravný výbor, kde bychom se domluvili, co kdo udělá, protože to není tak, že se dneska sejdeme a pozítří máme hotovo, ale abychom začali uvažovat, co v kterých situacích jsme schopni udělat,
jak jsme schopni ochránit zájmy občanů a podnikatelů tady ve městě a případně ochránit i jejich holé životy nebo jejich majetek. Takže tohle to je odpověď asi na tu otázku, která zazněla na tom finančním výboru a kterou se od té doby zabývám i s takovým nějakým příručním štábem lidí, protože si myslím, že nejde o takovéto standardní krizové řízení, ale je to o to, abychom byli všestranně připraveni na to, že prostě třeba opravdu nepůjde elektrický proud, nepřijde ani gram plynu a podobně. Jo. Dneska jsem byl účasten valné hromady společnosti Thermo jako minoritní akcionář a i tam jsem apeloval na ně, aby se připravovali na to, že prostě ten plyn jednou v těch trubkách nebude a abychom teda byli připraveni na náhradní plnění. Jo, teď máme sice před sebou to teplejší období roku, ale ono může uplynout pár měsíců a aby nás to nezastihlo, tak říkají, v nedbalkách. Takže ano, ke všem těm starostem, který tady máme, tak se musíme začít zabývat i takovými věcmi, které by nás předtím ani nenapadly. A to nemluvím o tom, že podle mého názoru i stát hrubě podcenil to, že třeba může dojít k naší blízkosti k nějakému válečnému konfliktu a že nemáme tu infrastrukturu, která tady byla kdysi pro ukrytí lidí, pro jejich bezpečnost, pro jejich prostě záchranu holých životů. Takže nechci tady vytvářet paniku, protože je to zejména záležitost státu, ale i my jako představitelé samosprávy bychom měli mít přehled, koho ukrývat, koho kam, koho prioritně a na koho se dnes ukrytí nedostává a udělat něco pro to, abychom to ukrytí měli. Takže v Děčíně jsou prostory pro ukrytí, ale říkám tady odpovědně, že nejsou úplně pro všechny. Děčín má 49 000 obyvatel a to ukrytí není zdaleka v tomto počtu. Pomáhají významně ty kapacity, které zde mají zaměstnavatelé, protože tak jako magistrát je zaměstnavatelem a má prostory pro ukrytí pro své zaměstnance, tak samozřejmě jsou prostory u ostatních zaměstnavatelů, zejména těch větších. Takže to je infrastruktura, kterou dáme dohromady a musíme ji mít připravenou tak, aby v nějakém tom reálném čase jsme věděli, co a jak dělat. Takže souhlasím s tím, že je to nikoli zanedbatelná část života města. Bohužel, dodávám znovu. Pan docent doktor Šenkýř, máte slovo, pane docente. Děkuji. Protože asi nemalá část veřejnosti sleduje naše zasedání, tak cítím potřebu tady říct jednu podle mě zcela zásadní věc. Jak sleduju situaci v naší zemi, tak je i nemálo měst a obcí, které zápasí s udržením vyrovnaného rozpočtu, někteří dokonce s problémem zadluženosti. To naštěstí není záležitost našeho města a není to výsledek nějakého automatismu. Osobně v tom vidím, že to je zásluha jednak určité odborné ekonomické erudice primátora a kolektivu finančního výboru, který, jak to sleduju v delším časovém pořádku, si počíná velice kvalifikovaně. Tak já bych jim chtěl za to poděkovat, protože to není zcela samozřejmá záležitost mít takhle delší dobu vyrovnaný rozpočet s určitou rezervou na nečekané záležitosti i případně na plánované investice. Tak cítím potřebu, aby to tu zaznělo, protože tím se trochu město Děčín liší od některých, kteří mají vážné ekonomické problémy. Děkuji. Děkuji taky a když už jsme u toho děkování, tak samozřejmě děkuji i členům zastupitelstva města, který k těm usnesením, která se týkají hospodaření města, se staví stejně rezervovaně a stejně zodpovědně jako
primátor, jako odbor ekonomiky a jako samozřejmě finanční výbor. Takže jsme si vzájemně poděkovali a držme si palce, aby ty rezervy, které tady máme a které se dneska jeví jako dostatečný, aby nám vydrželi jako dostatečný co nejdýl. Protože už jenom třeba na změnách záloh za teplo v tomto roce je očekávaná skutečnost zhruba o 40 milionů navíc. Takže to není žádná legrace a budeme se o tyhle ty záležitosti samozřejmě muset podělit i se společností Thermo a tak dále. Takže snad to ustojíme. Ta doba je turbulentní, já z toho radost nemám a je turbulentní bohužel v tom ošklivém slova smyslu. Nicméně i turbulentní doba a i krize je vždycky nějakou příležitostí něco dělat jinak, něco dělat lépe a poučit se z toho. Takže doufám, že z toho město Děčín, statutární město Děčín, vyjde se ctí. Děkuju, nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse, pojďme tedy přijmout nebo vzít na vědomí zápis zasedání finančního výboru, tedy bod 22.04.04.01. Děkuji, všichni přítomní zastupitelé hlasovali pro toto usnesení. 22.04.04.02 projednáváme informace o projektu pořízení nádob na bioodpad včetně příslušenství a schvalujeme tímto návrh smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace. Otevírám rozpravu k tomuto. Všechno je nám jasné, pojďme prosím hlasovat. Děkuji, opět jednomyslně přijato. 22.04.04.03 projednáváme informace k projektu zřízení komunitních kompostérů v mateřských školách a základních školách a schvalujeme návrh smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace. Opět otevírám diskusi. Pojďme hlasovat. Díky, znovu jednomyslně přijato. 22.04.04.04 rozhodujeme za prvé o poskytnutí finančního daru pro krajskou zdravotní akciová společnost Nemocnice Děčín, odštěpný závod, ve výši 35 000 korun na úhradu části nákladů spojených s uskutečněním odborné konference pod názvem Děčínské chirurgické dny. A za druhé rozhodujeme o uzavření darovací smlouvy, která je přílohou tohoto materiálu. K tomu bych dodal, že je to tradiční akce, která se koná pravidelně v Děčíně a u které se letos po té dvouleté odmlce způsobené celou řadou různých opatření protikovidových očekává účast někde kolem 200 lidí z České republiky i ze zahraničí. Nikdo není přihlášen k diskusi, pojďme prosím, pan zastupitel Weiss. Martine, prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem se jenom chtěl zeptat, pokud jsem správně pochopil důvodovou zprávu, tak v podstatě ten dar slouží na úhradu nájemného v prostorách Děčínského zámku. A tak mi napadlo, proč třeba nešlo dát nájemné za korunu a vyhnout se celé této proceduře poskytování daru a tak dál. Prostě prominout nájem a tím by to bylo rovněž vyřešeno. I tahle ta možnost byla probírána na radě města samozřejmě, ale doporučili jsme nakonec tento postup, protože je velmi těžké dneska přikázat vedení zámku Děčín jako příspěvkové organizaci, aby neúčtovala nic, nebo účtovala korunu, nebo účtovala symbolickou tisíci korunu. Zrovna Ausgerechnet u tohohle toho subjektu,
A pokud by se to stalo u dvou, u tří, u čtyř takových akcí, tak jak pak bude zámek vysvětlovat, že u někoho naplno vyinkasoval teda nájemné a u někoho se to odpustilo, a jak k tomu přijde tedy s tím, že my jsme mu přikázali, že nemá ty tržby, které na něm třeba budeme jednou chtít, aby prokázal a proč, aby zdůvodnil to, že má najednou tržeb méně než v jiných letech. Takže jsme řekli, že snadnější prostě dát tu úhradu rovnou tomu, kdo to řádně zaplatí a mít to normálně čestně v tržbách. Takže to byl důvod, nebyla to žádná jiná další spekulace. Nikdo další, prosím, pojďme hlasovat. Děkuji, i tento bod byl přijat jednomyslně. Napadá mě ještě k tomuto případu, jestli můžu k panu Weissovi, příměr s tím mechanismem, kdy jsme poskytovali příspěvky na plesy maturitní školám, abychom nemuseli platit jako, nebo uplatňovat nějaké slevy přímo u toho provozovatele střelnice a podobně. Takže to je podobný důvod. 22.04.04.05 projednáváme žádost pana Petra Kumstáta, předsedy Asociace vozíčkářů a zdravotně i mentálně postižených v České republice zapsaný spolek, a tentokrát neschvalujeme poskytnutí finančního odškodnění za psychickou a fyzickou újmu způsobenou odstraňováním následků havárií teplé vody v objektu Dvořákova 1331/20 Děčín 2. Ve výši 120 tisíc korun pro tuto asociaci. Takže otevírám diskusi k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného. Já se zeptám ještě paní náměstkyně, jestli někdo z veřejnosti. Není tomu tak, tak pojďme prosím hlasovat. Takže pokud jsme pro, tak neschvalujeme. Děkuji. Pro hlasovalo 19 přítomných zastupitelů, jeden hlasoval proti a dva se hlasování zdrželi. I toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Další následující usnesení, které budou dvě, a to ZM 22.04.04.06 a 22.04.04.07, se týkají volby přísedících u okresního soudu. Je to další část seriálu, který jsme zahájili někdy na předposledním zastupitelstvu. A dnes se jedná tedy o dva přísedící. A osobně jsme tyto kandidáty nepřizvali, protože se jedná o volbu opakovanou, o zkušené a osvědčené přísedící. Případné dotazy můžeme směřovat na přítomnou vedoucí odboru paní inženýrku Holečkovou. Má někdo z přítomných zastupitelů dotazy k těmto dvěma návrhům? Pokud tomu tak není, tak usnesení 22.04.04.06 zní, že zastupitelstvo města zvolilo paní Vlastu Nešněrovou do funkce přísedícího okresního soudu v Děčíně pro volební období 2022 až 2026. Pojďme hlasovat. Děkuji. Všichni pro. A usnesení 22.04.04.07, kdy zastupitelstvo města zvolí pana Miroslava Švarce do funkce přísedícího okresního soudu v Děčíně na volební období 22 až 26. Prosím o hlasování.
Děkuji. Také toto usnesení bylo přijato 22 hlasy. Máme před sebou bod 22.04.04.08. A zastupitelstvo města tedy projednává návrh smlouvy o kumulativní novaci, smlouvy o spolupráci při zajišťování dopravní obslužnosti veřejnou linkovou dopravou a veřejnou drážní dopravou a návrh dodatku číslo 5 ke smlouvě o spolupráci při zajišťování dopravní obslužnosti a schvaluje za prvé uzavření smlouvy o kumulativní novaci, smlouvy o spolupráci při zajišťování dopravní obslužnosti linkovou dopravou a drážní osobní dopravou, kterou se statutární město Děčín zavazuje vůči Ústeckému kraji spolupodílet na vyrovnání tržeb městské hromadné dopravy za období od ledna do května 2021 ve výši 4 milionů korun. Za druhé, zvýšení cen zlevněného jízdného v městské autobusové dopravě v návaznosti na změny cen zlevněného jízdného v dopravě Ústeckého kraje od 1. dubna 2022. Za třetí k změně výpočtu referenční tržby pro rok 2022 a za čtvrté k uzavření dodatku číslo 5 ke smlouvě o spolupráci při zajišťování dopravní obslužnosti veřejnou linkovou dopravou a veřejnou drážní osobní dopravou mezi Ústeckým krajem a statutárním městem Děčín. Když dovolíte, já k tomu řeknu pár slov. Víte, že v roce minulém jsme měli uhradit asi 6 450 000 korun, jako vrátit Ústeckému kraji za kompenzace, které byly spočítány na základě původního mechanismu výpočtu, a to z toho důvodu, že jsme měli takovýto výpadek tržeb. Ten výpadek tržeb ale nebyl způsoben tím, že by nám o to více vozili občanů v zelených autobusech, jak to bylo původně směrováno, ale byl způsoben covidem a celou řadou opatření, které byly vlastně přijaty nikoli Ústeckým krajem, nikoli městem Děčín, ale z centrální úrovně, a tím pádem vlastně ten výpadek, kdybychom měli striktně trvat na té smlouvě, tak bychom vlastně dosávali neoprávněný majetkový prospěch a byla by přepočítávána možnost tarifů a tak dále. A my jsme v tom loňském roce se domluvili na tom, že místo těch 6,4 nebo 6,8 milionů vrátíme Ústeckému kraji 5 milionů. Tenkrát se polovinou na této sumě podílel dopravní podnik Děčína. Letos byla ta situace obdobná. Ten výpadek těch tržeb činil skoro 7,5 milionů korun. K tomu jsme byli vyzváni tak, abychom uhradili alespoň polovinu, ale s tím, že pokud uhradíme polovinu, tak budou přepočítány ceny tarifu v náš neprospěch na období 2022. Takže jsme si spočítali s vedením dopravního podniku, že když dáme o něco více než polovinu, tedy 4 miliony korun, takže nám zůstane vlastně už jenom na tomto, budeme vlastně v plusu zhruba o 800 tisíc korun. A v téhleté situaci to nejsou úplně malé peníze a proto jsme přikročili k tomuto návrhu a zachovali si možnost využívat i nadále těch výpočtů tarifů a protarifovací ztráty, jak byla nastavena v tom roce minulém, nebo velmi přibližně takto. Takže tolik k tomuto materiálu. Není to tak, že bychom chtěli vyhodit 4 miliony jenom proto, že chceme, ale je to něco za něco. Pan inženýr Weiss. Já děkuji panu primátorovi za uvedení tady toho bodu, přesto si dovolím takové větší postesknutí si nad tím, že se zástupcům města nepodařilo razantněji nebo domluvit, případně řekněme vybojovat větší slevu z té krajem požadované částky, protože si myslím, že je to opravdu velká škoda a bude to mít dopad do hospodaření a do rozpočtu města.
Jako příklad bych uvedl dopravní podnik města Ústí, který to má postavené zcela jinak a kraji Ústí nedoplácel ani korunu. Navíc má citované referenční sazby zafixovány po celou dobu integrace. Takže v porovnání s Děčínem Ústí, které je výrazně větší, tak na tom je podstatně lépe a kraji za, řekněme, výpadek tržeb v covidové době nemusí platit vůbec nic. Takže bych chtěl poprosit, protože se domnívám, že kraj přijde s další vlnou požadavků na další doplatek, abychom postupovali ještě razantněji a opravdu se snažili tomu kraji platit co nejméně navíc nad původní dohodu. Bohužel samozřejmě lidově řečeno páky kraje ve smyslu úpravy té zafixované sazby, respektive pro nás nezafixované referenční sazby, jsou natolik silné, že chápu tu hrozbu, kterou kraj použil a v důvodové zprávě, myslím, citováno 17 korun nebo kolik, kam až ten kraj byl odhodlán nás stlačit dolů. Takže jenom jsem si chtěl takto postesknout a tím i vysvětlit to, proč se zdržím při hlasování o tomto bodu. Já rozumím tomuhle tomu argumentu, nicméně nejsem si úplně jist, jestli vychází ze srovnatelných informací, protože já jsem samozřejmě vstoupil do jednání s primátorem města Ústí, panem doktorem Nedvědickým, a bavili jsme se o těch dopadech a on nakonec říkal, že to není tak úplně pravda, že by to na ně nemělo vůbec žádný dopad, že ve finále ten dopad, protože oni mají té dopravy několikanásobně větší objem než my, tak u nich ten dopad bude někde kolem 27 milionů korun za rok, což není úplně malá částka, ale samozřejmě srovnáváme hrušky s jabkama. Jednak oni mají, jak říká Martin, úplně jinou smlouvu, než máme my. A to je způsobeno ne tím, že by ten kraj přistupoval ke každému jinak, ale ona každá ta smlouva byla dělaná v jiném období a za jiných podmínek. A takže tohle to je věc, kterou je velmi těžký srovnávat. A jednak my jsme skutečně proti tomu Ústí pro ně naprosto marginální, protože to Ústí má ten objem té přepravy od trolejbusů přes dráhu a až po ty autobusy prostě úplně jiný. A takže tam, zatímco u nás to má dopad 4 miliony, tak u nich pak to jsou čísla, která jsou téměř o řád vyšší. Takže já bych se trošku jako obával toho, že nesrovnáváme korektní čísla a ani se tady nechci pouštět do nějakých polemik, co je dobře nebo co je špatně. Nicméně jsme s představenstvem dopravního podniku začali vyjednávat vůči kraji jiný vzorec výpočtu těch tarifních podmínek a tím pádem tedy předpokládáme, že se domluvíme na nějakém standardním nástroji, který bude pak platit pro velkou většinu území toho Ústeckého kraje, aby v tom nebyl někdo lépe, někdo hůře. Bude to ale chvíli trvat. My jsme teďka prioritizovali to, abychom dosáhli nějaké dohody na to, abychom tedy nemuseli přikročit, nebo aby ten kraj nepřikročil k nějaké změně tarifu v náš neprospěch, abychom si zachovali tedy tu možnost, že nebudeme platit tomu kraji podstatně více. Martin, ještě chce reagovat? Děkuji za obširnější vysvětlení. Je to důležité i z toho důvodu, že zastupitelstvo města sleduje i veřejnost a čistě strohé hlasování o tomto bodu by vyvolalo řadu otázek a to byl vlastně i ten můj důvod, proč jsem začal postesknutím si. Přesto si ještě nedovolím jednu otázku, která nepřímo souvisí s tímto bodem a sice prosím, stačí písemně o odpověď, proč ještě nebyla schválená smlouva o kompenzaci za rok 2022, protože tu loňskou jsme schvalovali již někdy v únoru, v únoru předchozího roku, kde se to zadrhlo, případně jestli to třeba už bude na programu příštího zastupitelstva. Děkuji. Děkuju. K tomuto bodu ještě je tady jedna část a to zvýšení cen zlevněného jízdného.
Jsme nuceni k tomuto přistoupit z toho důvodu, že, jak víte, vládou byla zrušena to zvýhodnění 75% pro seniory a vím, že je to poměrně značně diskutované téma i na sociálních sítích, kdy prostě se to spojuje s kdečím, jenom ne s tím, že to je rozhodnutí celostátní a že tak jak k tomu přistoupila vláda, tak k tomu přistoupil i Ústecký kraj. A v případě, že bychom chtěli zachovat ty slevy, tak bychom dopláceli tedy ten rozdíl oproti té zákonné úpravě z rozpočtu města. A to jsme si v téhleté situaci, kdy moc nevidíme dopředu nějaký světlo na konci tunelu, tak jsme si tohleto nelajskli. Proto tedy přistupujeme k té celostátní úpravě, ač velmi neradi. A podotýkám, že se to týká jenom těch, kteří měli slevu. To znamená, ti, kteří jezdili zadarmo, jezdí zadarmo i nadále. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse, tak prosím, pojďme hlasovat o tomto bodu. Děkuji. Pro bylo 16 přítomných zastupitelů, 17, anděl nehlasoval. Tak 17 přítomných zastupitelů, 5 zastupitelů se zdrželo. I toto usnesení bylo přijato. Děkuji. 22.04.04.09 je dodatek číslo 14 ke smlouvě o veřejných službách přepravě cestujících na území statutárního města Děčín a o kompenzaci za tyto služby a schvalujeme tímto dodatek číslo 14 ke smlouvě o veřejných službách přepravě cestujících na území statutárního města Děčín a o kompenzaci za tyto služby týkající se zvýšení cen zlevněného jízdného, čili to je bezprostřední návaznost na to, co jsme přijali před chvilkou. Nikdo není přihlášen do diskuse, pojďme tedy hlasovat. Děkuji. Pro bylo 17 přítomných zastupitelů a 5 zastupitelů se zdrželo hlasování. I toto usnesení bylo přijato. 22.04.04.10. Tímto bereme na vědomí zápis číslo 1/2022 z jednání osadního výboru Dolní Žleb ze dne 11.2.2022. Nikdo není přihlášen do diskuse? Pan magistr Pošta, pane náměstku, prosím. Dobrý den všem. Já jenom k tomu zápisu chci říci, že jedním z posledních bodů je otázka provozování přívozu. Na mě se obrátil jeden člen osadního výboru, aby zejména v době, kdy tam probíhá uzavírka z důvodu stavby správy železničního mostu, ten přívoz byl rozhodně v provozu. Domluvil jsem se s provozovatelem na podmínkách, aby vždy, když bude tato uzavírka, tak byla jistota, že ten provoz, přívoz v provozu bude a nastalo tak i při té poslední uzavírce a věřím, že to bude i na budoucích. A tak, jak žádá osadní výbor, tak jsem poprosil odbor OKD o poslání těch smluv a všech dodatků, které byly s provozovatelem přívozu uzavřeny, abych si je prošel a budu to dál řešit například s radou města v bodu různé. Děkuji za doplnění tohoto materiálu. My jsme se zavázali, že se budeme zabývat i tak, jak se zabýváme zápisy z výboru finančního a z výboru kontrolního, tak úplně analogicky budeme přistupovat k zápisu výboru osadního. To znamená, pokud tam bude nějaký podnět, tak se jim bude rada města zabývat, i když je to orgán zastupitelstva města, tak aby k tomu rada připravila nějaká opatření, aby to nezapadlo jenom tím, že to vezmeme na vědomí. Takže pojďme prosím vzít zápis na vědomí. Děkuji všichni pro. Usnesení bylo přijato. Další bod je 22.04.04.11 a bereme na vědomí zápis z 21. zasedání kontrolního výboru zastupitelstva města ze dne 1. března 2022. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Pan předseda, pane magistře, máte slovo.
Děkuji za slovo, pane primátore. Dobrý den všem přítomným. Zasedání kontrolního výboru ze dne 1. března mělo na programu probíhající kontrolu Městského turistického centra, ale nejprve jsme přivítali nového člena kontrolního výboru, pana Jiřího Cháru, a následně jsme vyhodnotili všechny dostupné materiály, které jsme v tu dobu měli právě k té probíhající kontrole Městského turistického centra. Následně bylo svoláno zasedání kontrolního výboru na 22. března 2022 tak, aby bylo možné kontrolu uzavřít ještě před zasedáním dnešního zastupitelstva a aby tento zápis byl už součástí dnešního programu. Jednání se měli zúčastnit předseda představenstva dopravního podniku a předseda dozorčí rady, ale ze zdravotních důvodů k tomu nedošlo. Dohodli jsme se, že budou pozváni na následující jednání kontrolního výboru, ale od toho jsme následně ustoupili právě z toho důvodu, že jsme již uzavírali tu probíhající kontrolu, která byla poměrně dost rozsáhlá a časově bychom v podstatě nebyli schopni tyto dva body skloubit tak, aby jsme nekončili někdy v 10 hodin večer. Děkuji. Nikdo další není přihlášen do diskuse. Pojďme prosím hlasovat o tomto bodu. Bereme na vědomí zápis z 1.3. Děkuji. I toto usnesení bylo přijato jednohlasně. Dalším bodem je usnesení 22.04.04.12. To se týká rovněž zasedání kontrolního výboru. Obdrželi jste tento materiál včera na portál zastupitele a pokud tak učiníme, bereme na vědomí zápis z 22. zasedání kontrolního výboru zastupitelstva města z 22.3.2022. Znovu otevírám rozpravu k tomuto bodu. Tak pan předseda Šmíd. Děkuji za slovo opět. Tentokrát, tedy, jak už jsem předeslal, na tomto jednání kontrolního výboru došlo k projednání zápisu z kontroly Městského turistického centra, na které pracoval kompletní tým kontrolního výboru, kromě tedy kolegy Jiřího Cháry, který v podstatě nastoupil již do rozjetého vlaku. Na začátku jednání kontrolního výboru byli kolegové z kontrolního výboru seznámeni s tímto zápisem a následně proběhla diskuze k tomuto zápisu z této kontroly, kdy došlo k lehké úpravě závěrečného doporučení a následně po diskuzi byl tento zápis z provedené kontroly jednomyslně všemi členy sedmi hlasy schválen. Následně byla s tímto zápisem již schváleným z provedené kontroly seznámena kontrolovaná osoba, neboli tedy paní vedoucí Městského turistického centra. Byl jí poskytnut čas na to, aby se s ním seznámila a následně měla možnost se k této kontrole vyjádřit. Ta diskuze je zaznamenána v zápise z kontrolního výboru a já bych nyní chtěl tedy zastupitelstvo města seznámit s výsledky, z výstupy této provedené kontroly. Jak jsem již říkal, jedná se o kontrolu Městského turistického centra, kdy cílem kontroly bylo kontrola dodržování právních předpisů, to znamená zákonů, směrnice, zřizovací listiny a dalších. Kontrolní skupina byla složena z mé osoby, z kolegy Špačka, z kolegy Samlera, Kopeckého, Valka a Peška. Všichni se na této kontrole podíleli, zpracovávali nějaké podklady a zasílali výstupy. Zápis této kontroly jsem provedl já, neboť mám zkušenosti s prováděním protokolů veřejnosprávních kontrol a tak jsem se této činnosti ujal.
a následně tedy byl tento zápis předložen kolegům k námitkám, kdy, jak už jsem říkal, jeden odstavec týkající se doporučení byl odstraněn a jinak byla kontrola přijata tak, jak byla předložena, bez výhrad. Co se týká výsledků a nálezů tedy kontrolního výboru, tak kdo měl možnost se seznámit ze závěry, tak je uvedeno, že byly kontrolovány za prvé smluvní vztahy a následně byly kontrolována směrnice, provoz autodopravy. Co se týká těch smluvních vztahů, tak byly výběrovým způsobem zvoleny některé smluvní vztahy, zakázky, výběrová řízení a zde bylo shledáno, že nebyly zjištěny nedostatky. V druhém případě ale byly kontrolovány darovací smlouvy, kdy bylo zjištěno, že se nejedná fakticky o darovací smlouvy, ale jsou to takzvané smlouvy nepojmenované, což v podstatě není porušení zákona, protože důležitý je obsah těchto smluv. Ty smlouvy bohužel trpěly nějakými formálními nedostatky, ale to také v podstatě není nic závažného, jedná se tedy ale o selhání vnitřního kontrolního systému. Bohužel ale následně bylo zjištěno, že došlo také k porušení směrnice 9/6 o oběhu účetních dokladů, kdy tyto smlouvy nebyly předány k proúčtování. Toto má bohužel, nebo může mít bohužel závažný dopad v případě doměření daně z předané hodnoty a daně z příjmu právnických osob finančním úřadem, a to včetně penále. Co se týká kontroly provozu autodopravy, tak zde byly zjištěny opakované nedostatky, kdy služební vozidlo nebylo používáno v souladu se závaznou směrnicí 19/6, kdy se jedná o parkování v místě bydliště, které nebylo v souladu s touto směrnicí. A k tomu je nutné dodat, že tato směrnice již není platná. V současné chvíli magistrát města Děčína má novou směrnici, a to je směrnice 19/7, avšak tato směrnice vůbec nepočítá s městským turistickým centrem. Byly z ní vyjmuty organizační složky města a do dnešní doby, když tato směrnice nová je platná nebo účinná od 7.10.2020, tak od té doby si bohužel Městské turistické centrum nevytvořilo žádný vlastní vnitřní předpis na to, jakým způsobem se vozidla mají používat. Takže toto jsou závěry této rozsáhlé kontroly. Kontrolní výbor se rozhodl také doporučit k provedení nějakých úprav a změn. A to, co se týká ve věci uzavírání smluvních vztahů, objednávek a nákupu zboží a služeb, doporučuje kontrolní skupina, aby byl vypracován vlastní vnitřní předpis, nějaká směrnice pro Městské turistické centrum k pořizování služeb, materiálu a majetku. A vzhledem k zjištění nefunkčního vnitřního kontrolního systému je na místě zvolit přísnější limity a povinnosti při pořizování služeb, materiálu a majetku. Obdobně tomu bylo v případech příspěvkových organizací města, a tedy je na místě zvolit stejný postup i u této organizační složky, která uzavírá ročně cca 300 smluvních vztahů, a to jsou smlouvy, ať jsou to smlouvy nebo objednávky. Při kontrole těch darovacích smluv bylo zjištěno, že zřizovací listina neobsahuje vymezení postupu ohledně přijímání darů, a proto kontrolní skupina doporučuje, aby došlo v rámci zřizovací listiny k jasnému vymezení podmínek, za jakých může Městské turistické centrum přijímat dary, stejně jako tomu je například v případě příspěvkových organizací města. A zároveň doporučuje kontrolní skupina, potažmo kontrolní výbor, striktní dodržování směrnice 9/6 o oběhu účetních dokladů.
Co se týká bodu 2, tedy parkování, používání služebních vozidel, tak vzhledem k tomu, že Městské turistické centrum nemá zpracovaný vnitřní předpis pro používání služebních vozidel, je na místě, aby byl tento vnitřní předpis vypracován, a nebo aby se Městské turistické centrum řídilo aktuální směrnicí 19.7 provoz autodopravy, která je závazná pro magistrát města Děčína. To je asi vše, co mohu v současné chvíli tedy k této provedené kontrole uvést. Jestli má někdo nějaké dotazy, rád je samozřejmě zodpovím. Děkuji. Pan zastupitel Toncar. Dobré odpoledne. Já jsem se přihlásil do diskuze na začátku. Děkuju panu předsedovi Šmídovi, že nás tak obsáhle seznámil. A dokonce jsem chtěl říct, že co by bývalý člen kontrolního výboru oceňuji, řekněme, velmi podrobný zápis, téměř doslovný přepis nějaké, nechci říct výslechu, spíš řekněme nějaké diskuze, ale na to navážu. Trochu mi to přišlo už jako možná útok, možná výslech, nebyl jsem u toho, čtu to jenom podle toho, možná to čtu mezi řádky, možná je to jenom pocit, ale chtěl bych vyjádřit jako zastupitel města Děčína, že si všeobecně turistického ruchu ve městě Děčín vážím. Myslím, vnímám ho jako velmi důležitý a zároveň já si vážím lidí, kteří pro ten cestovní ruch, pro město něco dělají. A z pozice člověka, který chce pro město něco dokázat, zároveň člověka, který podniká soukromně, vím, jak je ohromně těžké mít, získat, udržet a řekněme pracovně stimulovat kvalitní zaměstnance, kvalitní lidi. Já tady chci říct, že za tu dobu, co jsem ať už pracoval v turistickém ruchu nebo na městě, oceňuji o práci Městského turistického centra, oceňuji práci odboru cestovního ruchu nebo lidí kolem cestovního ruchu a byl bych velmi nerad, kdyby jsme na podkladě až přebytečné snahy si ty lidi, ty kvalitní lidi vyštípali. Vnímám cestovní ruch jako složku, což je složka města Děčína, proto máme-li problémy, pak jsou to problémy i nás, města Děčína, a měli bychom si vzájemně pomoct. To znamená, jestli teda pan Šmíd na konci zmínil, že navrhuje zřídit novou směrnici a že si Městské turistické centrum nevytvořilo směrnici, tak jestli můžu poprosit, aby město Děčín svými úředníky pomohlo, spolupracovalo a pomohlo třeba tu směrnici nastavit tak, aby ti lidé, co pro Městské turistické centrum pracují, aby se tady cítili komfortně a aby pro jejich práci byly učiněny maximální možný prostor. Děkuji. Děkuji. Pane předsedo, můžete reagovat. Děkuji. Já bych chtěl říct, že já osobně jsem v podstatě do toho vyjádření paní Komé nezasahoval žádnými dotazy, na nic jsem se jí neptal. Kolegové měli několik dotazů, ale paní Lakomá na ně v podstatě odpovídala úplně v poklidu, takže si nemyslím, že by to byl výslech. Byla to spíš taková diskuze, která vyplývala z toho, co tam postupně zaznívalo. Takže asi takhle. Teďka bych to chtěl oddělit a nebudu už hovořit jako předseda kontrolního výboru, ale jako zastupitel. Chtěl bych uvést to, a je to uvedeno i v tom zápise z jednání toho kontrolního výboru. Já musím říct, že sám za sebe stále postrádám důvod smyslu existence Městského turistického centra jako organizační složky samostatné. V podstatě před těmi několika lety, kdy tato organizační složka vznikla, tak tím důvodem bylo to, že budeme hledat manažera, který přijde zvenku, kterého zaplatíme. To se nakonec nestalo. V pořádku, je to tak, jak to je. Ale v podstatě paní Lakomá vedla turistický ruch již před existencí této organizační složky. Tedy si myslím, že není
nadále nutné, abychom tady měli organizační složku, která, jak je vidět, má nějaké vnitřní problémy, a to především s tím vnitřním kontrolním systémem, který zřejmě není dobře nastaven. A myslím si, že kdyby se věc městského turistického centra vyřešila tím způsobem, že by byl opět nějakou organizační změnou zaimplementován do fungování magistrátu jako samostatný odbor nebo oddělení. Může vzniknout například odbor školství, kultury, sportu a cestovního ruchu, nebo se to může samostatně úplně oddělit. Tak si myslím, že to není nic proti ničemu, ale navíc ten kontrolní systém, ten vnitřní kontrolní systém by fungoval lépe, tak jak funguje v mnoha ohledech na magistrátu města. Takže za mě musím říct, že samostatná organizační složka postrádá smysl, nepřináší v podstatě žádné konkrétní velké výhody, a tak, jak funguje dneska, tak může dál fungovat i pod magistrátem. Organizační složka není příspěvkovou organizací, že by měla vlastní rozpočet, její rozpočet je součástí rozpočtu obce, a tím pádem opravdu, jak už jsem několikrát zmínil, nevidím ten přímý konkrétní důvod pro to, aby to takto fungovalo. Děkuji. Děkuji. Já se pokusím zareagovat teďka sám za sebe ještě, protože turistický ruch nebo městské turistické centrum patří teďka do pravomocí primátora města a jeho odpovědnosti. Já jsem si z tohoto zápisu vzal samozřejmě zhruba 3 body, kterými se budeme zabývat, aby se vylepšila ta situace, kterou popsal kontrolní výbor. Za prvé, chybějící směrnice o používání služebních vozidel. A toto je paušálně problém, který se týká městského turistického centra, městské policie a střediska městských služeb, což jsou organizační složky, pro které nebylo možno použít doslovná ustanovení té směrnice, která platí pro všechny ostatní. A tenkrát bylo upuštěno od toho, aby ta směrnice byla vstažena tak, jak byla připravena, i na tyto 3 organizační složky protože tyto organizační složky mají svoje specifické potřeby. Ono dokonce nelze ani udělat jednu směrnici stejnou pro městskou policii a zároveň pro turistické centrum. Takže proto jsme se domluvili i s magistrátem, že uděláme směrnice, které pak budeme modifikovat právě na potřeby těchto 3 vlastně organizačních složek. Protože každá má malinko jiné potřeby, každá má malinko jiné možnosti a samozřejmě diametrálně odlišné jsou i určení těch služebních vozidel. Takže v tomhle tom nezůstane samozřejmě městské turistické centrum samo, rozhodně ne. Potřebujeme to udělat tak, aby ta ustanovení, která se osvědčila u té magistrátní směrnice, přiměřeným způsobem platila pro všechny ostatní, s tím, že budeme specifikovat právě ty odlišnosti, tak abychom se nedostali sami sobě do problému, že ta směrnice využít nelze. Takže tolik k tomu. Další věc je tam v těch smluvních stazích, tam je vytknuto, že byl použit formulář nikoli standardní, tedy převzatý od dodavatele, což je podle mě marginálie. Složka byla poučena, že primárně má používat standardních smluvních formulářů a tak dále. To s tím je srozuměná. A třetí věc, která je samozřejmě nejzávažnější, tak je ta smlouva o vzájemném zápočtu protiplnění, když to mám úplně zjednodušit. Jo, tam se samozřejmě mohlo, ať už z neznalosti nebo z nějakého pochybení, teoreticky stát, že utečeme vlastně z té daňové evidence a neodvedeme patřičné daně. Což se asi zřejmě stalo, teď proběhne rychlá daňová kontrola, rychlá náprava, kdy odvedeme dodatečně daňovým přiznáním
ty částky, které bychom tak jako tak odvedli, a zároveň požádáme o prominutí případné sankce. Pokud by se nepodařilo to dosáhnout, tak prostě bude postupováno dál podle odpovědnostního podpisového řádu. To znamená, že ten člověk, který to zavinil, tak bude muset vysvětlit třeba škodní komisi, co a jak, a bude se muset taky nějakým způsobem podílet na té úhradě. Ale to pak je na té škodní komisi, konečné slovo vnímá primátor. Já bych chtěl říci, že to Turistické informační centrum se v současné době nezabývá jenom tím svým původním posláním, ale teď na sebe třeba nabalilo i starost o komunikaci s ukrajinskými uprchlíky, a je to práce, která se naprosto vymyká tomu jejich dennodennímu standardu. Přesto tedy zvládá, dejme tomu, přípravu turistické sezóny a těch všech věcí. Takže ono to opravdu není jednoduché. A poslední poznámku mám k té výhradě, že to je organizační složka. Ano, my jsme se bavili při tvorbě nového organizačního schématu magistrátu i o tom, jak to udělat jinak. A máme naopak spíš signály, že by turistický ruch měl být ve městě začleněn v úplně samostatným útvaru, případně v útvaru, který by zahrnoval prezentaci města, turistický ruch a k tomu třeba volnočasové aktivity. A udělat z toho buď to teda odbor, nebo nějaké oddělení, a nebo tomu dát klasickou podobu, tedy příspěvkové organizace. Takže i tyhle ty věci jsou teďka na stole. Nechte nám prosím chvíli času, aby jsme se v tomhletom, i třeba na základě těch výsledků, který tady jsou, prohrabali. K tomuto, aby to byl takovejhle zastřešující útvar, jsme dostali i kladný názor třeba hospodářské komory, která v tomhle tom říká, že by to asi mohlo prospět i tomu, jak se prezentuje město navenek, a že by jsme mohli možná dosáhnout i synergických efektů u některých věcí, které souvisejí se spoluprací podnikatelské sféry, která zejména je navázaná na turistický ruch, a že by to mohlo být ku prospěchu. Takže asi tolik. Inženýr Raška. Hezké odpoledne všem přítomným. My jsme si odsouhlasili program dnešního zasedání, jehož součástí jsou dva zápisy z jednání kontrolního výboru. Teď se tady zabýváme kontrolní zprávou. Asi ji taky vezmeme na vědomí, ale já bych chtěl upozornit na to, že v té kontrolní zprávě je jasný vyjádření vedoucí té organizační složky, která vznáší námitky proti tomuto kontrolnímu zápisu a avizuje, že se k tomuto zápisu organizační složka vyjádří v termínu do 25. března letošního roku. Předpokládám, že se vyjádří písemně. Já jsem proto, abychom stejně jako jsme vzali zápis jednání kontrolního výboru z 1. března, vzali na vědomí i tento zápis, ale považuji za slušné upozornit, že tady máme pouze jednostranný pohled kontrolního orgánu, nikoliv subjektu, který byl kontrolován. Děkuji. Děkuji. Dostal jsem avízo od vedoucí té organizační složky, že to vyjádření má k dispozici. Pokud bychom chtěli ho tady slyšet, asi by ho dokázala i naprezentovat. Nicméně minimálně na dalším nejbližším zasedání zastupitelstva bychom měli být seznámeni kontrolním výborem i s tím, jak se vypořádal s tím názorem nebo s těmi připomínkami, které ta kontrolovaná osoba vlastně vznesla oproti těm zjištěním. Inženýr Weiss. Děkuji za slovo. Vemu to od konce, také bych se velice přimlouval, aby jsme my zastupitelé dostali k dispozici vyjádření kontrolované osoby, ať už formou přílohy k vypořádání kontrolního výboru nebo samostatně
pokud je hotové, tak v podstatě obratem. To tímto slibuju. Děkuji. Jenom bych chtěl ještě navázat na kolegu Toncera a také veřejně poděkovat všem zaměstnancům a pracovníkům Městského turistického centra za jejich nasazení v předchozích turistických sezónách. Měl jsem možnost se s nimi opakovaně potkávat ještě v době, kdy jsem byl členem Rady města. Méně častěji již jako zastupitel, přesto se domnívám, že většina z nich, teď abych se někoho nedotknul, tak řeknu, všichni pracují velmi usilovně a velmi často nad rámec svých povinností a hlavně nad rámec dané pracovní doby. Je jasné, že pokud někdo něco dělá, vždy se najde někdo jiný, kdo na jeho činnosti najde chyby nebo nesrovnalosti, ale musíme si dát pozor, abychom ty lidi, kteří to dělají ze srdce, s láskou, s entuziasmem, abychom je zbytečně nedemotivovali a neumořili věcmi, které se dají vyřešit. Proto jsem i uvítal tady výzvu k tomu, aby řekněme, úřednický aparát města pomohl s věcmi, které se týkají administrativy a zbytečně nenutil lidi, kteří myslí trošku jinak a myslí globálně na cestovní ruch, aby se zabývali drobnostmi. Takže a ještě poslední poznámka, jak tady zazněla, ohledně řekněme, statusu Městského turistického centra, tam bych se já za sebe moc přimlouval, abychom upustili od snah vrátit turistický ruch zpátky do klasických struktur magistrátu. Naopak bych byl rád, kdyby se ještě více posílila samostatnost. Děkuji. Děkuji, pane předsedo, prosím o reakci. Děkuji za slovo. Já bych chtěl uvést, že ano, již tedy nějaké v uvozovkách námitky jsme obdrželi. Důležité je ale uvést na pravou míru to, jakým způsobem probíhá kontrola ze strany kontrolního výboru. Jak jednací řád uvádí, tak kontrolovaná osoba podepisuje protokol nebo zápis z této kontroly a následně má možnost se vyjádřit k té kontrole. To vyjádření proběhlo ze strany její vedoucí a co se týká nějakých námitek, tak to je věc, která je vyloženě nad zákon. Nic takového samozřejmě zákon o obcích ani jednací řád kontrolního výboru neříká a tedy v podstatě je to věc, která nemá zde žádné místo. Přesto jsme samozřejmě umožnili paní vedoucí Městského turistického centra, aby své námitky poslala. Já jsem byl s tímto dokumentem seznámen. A co se týká obsahové části, tak paní vedoucí, můžu to teď klidně říci, tak paní vedoucí organizační složky proti nálezu kontrolního výboru, kontrolní skupiny, nemá žádných námitek. Má nějaké problémy s tím, jakým způsobem byla kontrola vykonávána, ale to mohu říct, že mám i já, protože komunikace byla velice složitá a získávání některých podkladů od Městského turistického centra bylo velmi namáhavé. Takže to, že si kontrolní výbor na něčem trvá a opakovaně si ty věci vyžaduje, už bylo prostě na místě. Takže co se týká námitek proti výsledkům této kontroly, žádné nebyly vzneseny. Děkuju. Přesto jako osoba, která je v současné době odpovědná za činnost tohoto turistického centra, respektive nadřízená jejího vedoucí, tak k těmto námitkám nebo k tomu jejímu vyjádření nepochybně vyjádřím a může to být také prostě nějakým argumentem k případným krokům, dejme tomu v té škodní komisi a podobně, kdyby k něčemu takovému, nedej pán Bůh, došlo. Ale ta zjištění nejsou natolik dramatická, abychom i předpokládali nějaké zásadní změny. Ještě jednou, pan předseda. Samozřejmě, že ty námitky, ten dokument bude součástí jednání dalšího kontrolního výboru, protože ten dokument byl doručen až 25., tedy 3 dny po skončení jednání kontrolního výboru, tak logicky nemůže být součástí zápisu z jednání z 22. března. Takže na příštím jednání kontrolního výboru se samozřejmě tímto dokumentem budeme zabývat a bude to i součástí zápisu z dalšího jednání tohoto výboru.
Děkuji. Nikdo další? Takže pojďme prosím odhlasovat, že bereme na vědomí zápis z 22. března, z 22. zasedání kontrolního výboru. Hlasujeme prosím. Děkuji. Pro 21 přítomných, pro 22 přítomných zastupitelů, jeden se zdržel. Já tady dodatečně vítám pana náměstka Astera, který už stihl dorazit. Takže vzali jsme na vědomí zápis z kontrolního výboru. Další bod, který nás čeká, je 22.04.04.13. Také tento materiál jste obdrželi včera na portál zastupitele. A je to proto, že jsme na této radě města v úterý projednali návrhy na poskytnutí dotací u žádostí nad 50 tisíc korun pro rok 2022 do oblasti sociálních věcí a podporu rodiny. A rozhodli jsme o poskytnutí dotací u žádostí nad 50 tisíc subjektům v oblasti sociálních věcí a na podporu rodiny dle důvodové zprávy a příloh. A mohu říci, že jsme prakticky kopírovali názor jednak pracovní skupiny a jednak tedy komise sociální, která se zevrubně zabývala posouzením a pokrytím žádostí. O slovo přihlásila paní náměstkyně Lehká, prosím. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, kolegové, dámy a pánové, pěkné odpoledne i ode mě. Jako každý rok je vám předkládán materiál, kdy město v rámci systému svých dotačních řízení předkládá zastupitelstvu města schválení žádostí jednotlivých organizací, které na území města své služby poskytují, své služby v rámci sociálních služeb poskytují a významně tak pomáhají nejen konkrétním lidem, ale potažmo celému městu. A to nejen v oblasti sociální péče, ale i v oblasti bezpečnosti, politice zaměstnanosti, vzdělání a v neposlední řadě i v oblasti ekonomické, například při oddlužnění a řešení dluhu v rámci dluhových poraden. Nejprve mi dovolte poděkovat sociální komisi a především její předsedkyni Olze Vonkové za obrovské úsilí a obrovské penzum práce, které na hodnocení těchto žádostí vykonali. A samozřejmě také dámám z odboru sociálních věcí, které jak při přípravě, tak i na tom následném popodání žádostí strávili mnoho času a upozorňuji, že dobrovolně při hodnocení těch došlých žádostí. Zároveň je nutno přiznat, že při zavedení nových formulářů a elektronického podávání těch žádostí vznikly technické problémy a samozřejmě byly i oprávněně kritizované ze strany žadatelů. I přesto mi ale dovolte poděkovat v tuto chvíli oddělení IT, protože i oni odvedli spoustu práce a dokázali reagovat v rámci svých technických možností na všechny požadavky, které v průběhu toho dotačního titulu vznikaly. Pracovní skupina pracovala na té podobě dotační výzvy celý rok, pracovali na změně hodnotících kritérií a samozřejmě i na zpřesnění výsledku, tak aby tam byla vložena co největší objektivita. Výsledkem je materiál, který je vám dnes předložen a dovolte mi, abych ještě zdůraznila nebo doplnila pár informací. Tak jak vidíte z té předložené tabulky, tak 90% žádostí vesměs byly ze skupiny takzvané A, tedy projektů, které jsou registrovány, nebo respektive jsou to registrované služby, kde kraj, potažmo stát, poskytuje organizacím 92, respektive 95% financí.
Organizace jsou pak následně povinny těch 8, respektive 5 % dofinancovat z veřejných zdrojů. Samozřejmě při hodnocení komise došlo k redukci vzhledem k Děčínu, a to s ohledem na počet klientů, které ty organizace v rámci Děčína mají, protože tak, jak jsou registrováni v síti, v té krajské síti, neznamená to, že tu službu vlastně provozují nebo poskytují, ne provozují, ale poskytují jenom v Děčíně. Může se stát, že tu službu poskytují i v jiných městech, takže komise dbala skutečně na to, aby ten přepočet toho dofinancování byl stažen pouze ke klientům našeho města. Tyto finance byly přerozdělovány naprosto v souladu s krajskou metodikou. A pokud byste měli nějaké konkrétní dotazy k tomu výpočtu, případně k nějakým dalším konkrétním věcem ohledně hodnotících kritérií a tak dále, tak je tady pro vás připravená předsedkyně sociální a zdravotní komise paní Olga Vonková a je připravena na vaše dotazy zodpovědět. Chtěla bych se ještě zmínit, že vlastně veškerá ta alokace 3,5 milionu korun, kterou zastupitelstvo schválilo na přerozdělení sociálních projektů nebo projektů v sociálních službách, jde do 4 komunitních skupin. Jedná se o skupinu osoby v krizi, zdravotně postižení, seniori, rodiny s dětmi. Jenom pro takový jako bližší přehled, osoby v krizi a seniori dostali zhruba kolem 950 tisíc, zdravotně postižení něco málo přes 1 milion a asi 600 tisíc rodiny s dětmi. Za mě na závěr jenom takový povzdech. Zastupitelstvo v rámci rozpočtu schválilo 3,5 milionu, za mě je to málo a těch požadovaných z odboru každoročně 5 milionů. Doufám, že to není nereálná meta a že se k ní město jednou dopracuje. Děkuju. Děkuji. O slovo se přihlásila paní magistra Pošová. Hezký dobrý den. Já jsem vlastně na začátku letošního roku podávala jsem vlastně žádost ohledně jednotného hlasování u přerozdělování finančních prostředků na sociální oblast, sport a kultury. A teď si teda nejsem jistá, z jakého důvodu teda máme opět hromadné hlasování, protože tohleto hromadné hlasování já vlastně nemůžu odhlasovat. Materiál jsem obdržela včera, máme tady víc jak přes 40, možná víc žádostí. Kdo z nás prostudoval 40 žádostí, to si nedokážu představit, zkontroloval vlastně výpočty a další důležité fakta, které vlastně my potřebujeme zastupitelé znát, my vlastně jedním hlasováním teď 3,5 milionu jen tak odpinkneme. To je jedna věc. Pak jsem se chtěla zeptat paní Vonkový, jak dlouho pracovali vlastně tady na těch žádostí. Jak dlouho jste pracovali na tady těch vlastně žádostí? Jak dlouho vám trvalo, než jste je ohodnotili? Já jenom poprosím k mikrofonu. Děkuju. Takže, slyšíme se. Dobrý den. Hezký dobrý den všem. Já děkuji za slovo. A co se týče otázky od paní Pošové, tak na zpracování žádostí se pracovalo víceméně od chvíle, kdy byla výzva uzavřena. Je pravdou, že teda nějakou dobu probíhala formální kontrola, které jsme byli zúčastní, kde se kontrolovaly teda základní informace a základní věci, které měly být v těch žádostech doloženy. A následně probíhala kontrola vlastně těch jednotlivých žádostí, a to tak, že opravdu z těch jednotlivých žádostí byly ty informace a údaje převáděny do podoby databáze, ze které se potom dále zpracovávaly dál pro to hodnocení.
Já vám děkuji za odpověď. V loňském roce vlastně tam byla chybička v rozpočtu z vaší strany, vlastně sociální komise, a my jako zastupitelé teďko si to máme prohlídnout za 24 hodin a říct vám adekvátní odpověď, že souhlasíme s následující tabulkou, kterou k nám překládáte. Já myslím, že určitě takhle by to nemělo být. Jedná se doopravdy o 3,5 milionu, to je jedna věc. A pak jsem teda ještě chtěla získat od někoho odpověď, kdy teda bude orgánem města přerozdělování finančních prostředků jednotně podle usnesení, aby se vlastně mohlo hlasovat o každém subjektu zvlášť. Je to určitě změna kompletně systémového řešení. Určitě vám nedokážu teďko já odpovědět, kdy k tomu dojde, kdy to nastane, jestli to bude příští dotační rok. Určitě se k tomu budeme nějakým způsobem vyjadřovat. Na druhou stranu nedovedu si představit, že třeba v oblasti sportu, kde těch žadatelů je mnohonásobně více, že tady budeme hlasovat o každé té žádosti speciálně. Napadá mě, tak jako bylo řešením v rámci dotací do sportu, oddělení těch mediálních sportů a hlasování o tom zvlášť, že bychom do budoucna mohli rozdělit třeba na jednotlivé komunitní skupiny a hlasovat o těch jednotlivých komunitních skupinách. A můžu se prosím, paní Lehká, teď zeptat, jakým způsobem mám hlasovat? Myslím, jakým způsobem mám teď hlasovat? Můžu vlastně hlasovat pouze pro, nebo vlastně se pozastavit, nebo já nevím, jakým způsobem. Já bych chtěla podpořit některé organizace, které doopravdy ty finanční prostředky potřebují, ale já nemůžu v tuto chvíli, podle tady toho, co tady mám před sebou, já nemůžu. Já myslím, že musíte hlasovat podle svého nejlepšího svědomí a vědomí. V tuto chvíli vám jinou odpověď dát nemohu. Takže to znamená, že musím vlastně hlasovat svým způsobem jako jednotně pro všechny organizace. Já nechci hlasovat pro všechny jednotně organizace. Já chci hlasovat podle svého vlastního uvážení, tak jak to doopravdy je, a ne zmáčknout tlačítko za 3,5 milionu a odhlasováno. V tuto chvíli, tak jak je připraveno usnesení do zastupitelstva, skutečně nemáte jinou možnost. Samozřejmě můžete být proti tomu, to vám vůbec nikdo nebrání. A vy mi nerozumíte. Já vám rozumím, ale nedokážu vám teďko technicky nijak pomoci. Jestli máte na mysli to, že je ten materiál nehlasovatelný, já o tom nejsem přesvědčená. Dostali jsme doporučení sociální a zdravotní komise, dostali jsme záruku odboru sociálních věcí. Na radě města to bylo jednomyslně přijato, nebo teď přesně nevím to hlasování, abych vám nezavdávala příčinu k tomu, že si vymýšlím, ale nebyl tam žádný větší problém. Paní Vonková byla na radě města pochválena za ten systém, jak nastavili hodnocení, za vytvoření nových hodnotících kritérií i ten systém toho hodnocení. Chápu, že máte problém s tím podpořit jednotně některou z organizací, proti které nějakým způsobem máte zjevně objektivní důvody ji nepodpořit. Nicméně říkám, 90% těch organizací jsou ve skupině A, jsou to registrované služby v rámci Ústeckého kraje, a tak jako my nějakým způsobem v rámci veřejnosprávní kontroly kontrolujeme tyto organizace, protože jim finance poskytujeme, mnohanásobně pod drobnějším drobnohledem jsou kontrolovány tyto organizace z kraje. Takže jestli jste si vědoma toho, že jedna či dvě, nevím kolik organizací, jsou tak v rozporu, že se jim nemůže dát podpora z veřejných zdrojů, pak byste měla jednoznačně to oznámit veřejnosprávní kontrole, jak krajské, tak případně městské. Já tady přece nikoho nebudu udávat. To je vaše povinnost. Vy jste ve vedení, vy máte dělat kontroly, já chci adekvátním způsobem pomoct organizacím, které si to zaslouží, ale je mi odebráno takovýmhle způsobem hlasovat. To je všechno, já vám děkuju, nebudu to zdržovat, můžeme pokračovat.
Děkuji. Pan Ž. Rites. Já děkuji za slovo, jenom možná by stálo paní Lehká za to říct, co vlastně bylo důvodem, proč to teprve vlastně bylo včera zveřejněné, když se na tom tak dlouho pracovalo. Tím pádem si myslím, že i ty námitky by tady vůbec nezazněly a každý by měl čas si to v klidu projít. Děkuji. Děkuji. Pan Ž. Raška. Děkuji za slovo, pane primátore. Já jsem dalek radit kolegyně zastupitelce, jak má postupovat, ale přeci jenom máme tady návrh na usnesení. Paní Pošová má možnost říct, že subjektům XY navrhuje, abychom o nich hlasovali zvlášť. O tomto návrhu budeme hlasovat a jedeme dál a můžeme se zdržet z té diskuze. Co se týče samotného materiálu, samozřejmě asi není ideální pro každého z nás, aby v noci den před zastupitelstvem studoval takovýto materiál, ale na druhou stranu já budu hlasovat. Nemám s tím vůbec žádný problém, poněvadž já jsem rád, že ten materiál tady je březen. Kdy ho tady chceme projednávat? Zase to jsou všechno spojené nádoby ve vazbě na finanční prostředky pro organizace, které poskytují zcela určitě záslužnou práci. A ti z nás, kteří jsou v zastupitelstvu nějaký ten rok, tak určitě mnohé z těchto organizací nejsou žádným překvapením. A když se podíváme x let zpátky, tak se nám tady promítají. A asi se většina z nás shodne na tom, že jejich práce je záslužná. A já nevidím v tom žádný důvod. Takže pokud paní Pošová má návrh, abychom některém z těchto organizací, kterých je tady 41, něco nedali, pojďme o nich hlasovat zvlášť, nebo pojďme hlasovat o tom, že budeme o nich hlasovat zvlášť. Pokud takovýto návrh nepadne, pojďme hlasovat o doporučení rady, tak jak ho máme před sebou. Děkuji. Paní náměstkyně Lehká. Děkuji, já ještě zareaguju. Právě protože ten objem těch materiálů u jednotlivých žádostí je obrovský, tak samozřejmě sociální komise si proto vyhradila nějaké období. Následně bylo potřeba zpracovat materiál do rady a měli jsme ho teprve teďko v úterý v radě. Mohli jsme to samozřejmě odložit, ale přesně jak říkal pan kolega Raška, tím bychom ty organizace mohli posunout do nepříjemné situace, že nebudou mít dofinancováno z veřejných zdrojů, tak jak je to potřeba pro ty projekty. Děkuji. Motivací pro nás, abychom to dali takto zrychlenou formou, to znamená předevčírem na portál a dneska o tom hlasovat, nebylo nic jiného než přesně toto, aby pro svoji činnost pro rok 2022 měly ty organizace prostředky co nejdříve. I na radě města jsme měli několika desítek minut trvající diskusi o tom, zda všechno proběhlo tak, jak má. Nakonec jsme se většinově shodli na tom, že ta práce, která na tom byla komisí odvedena, odpovídá tomu, že to je uděláno podle nejlepšího vědomí a svědomí a především máme pocit, že to je do jisté míry spravedlivé, protože tam bylo nalezeno nějaké kritérium, na základě kterého se přehledně a poměrně jako jasně na základě předem známých pravidel rozhodlo o tom, jak tyto prostředky rozdělit. Proto pokud mohu já tady radit, jak s tímto materiálem naložit, tak samozřejmě nejjednodušší je schválit ho tak, jak je, tak, nebo hlasovat o něm tak, jak je předložen. Pokud má někdo pochybnost o tom, že nějaký subjekt peníze dostat neměl, tak ať tady ta pochybnost zazní a je přímo vyvrácena případně paní předsedkyní, která tady je k dispozici. A pokud zajímá někoho ze zastupitelů to, proč naopak některý subjekt uspokojen nebyl, tak platí to též. A pak bych se přimlouval za to, abychom ten materiál se pokusili odhlasovat. Paní magistra Pošová. Já děkuju panu kolegovi za upozornění nebo to, co mám dělat, za informace, ale já bych chtěla dát teda protinávrh, ať se hlasuje po jednom. Uvidíme teda, jak by to dopadlo. Děkuju. Protinávrh zní hlasovat jednotlivě, jo, po řádcích. Ano. Děkuji. Pan doktor Havlík.
Děkuji za slovo, dobré odpoledne. Já bych jenom chtěl připomenout paní magistře Pošové, že v minulém nebo nedávném období byla členkou, řádnou členkou sociální a zdravotní komise a měla veškeré možnosti, jak navštěvovat schůze komunitního plánování, tak kontaktovat kohokoliv z manažérů, zaměstnance sociálního odboru a uplatnit veškeré námitky. Místo toho ona tady na tu dlouhodobě týdny studovat ty materiály. Místo toho ona na svoji funkci rezignovala, vzdala se jí, asi zřejmě proto, aby mohla velmi jednoduše a nekomplikovaně zpochybňovat a napadat rozhodnutí toho orgánu z pozice nezúčastněné osoby. Děkuji, paní magistra Pošová. Pane doktore, já vám děkuji. Já jsem rezignovala z toho důvodu, protože podle mých představ komise neběží tak, jak by běžet měla. To je jedna věc. K materiálům jsem se dostala včera. Nevím, z jakého důvodu nemám možnost se dostat. Udělala jsem vlastně krok k tomu, poslala jsem žádost, aby se jednotně hlasovalo v lednu 2022. Nikoho tady nehaním, já chci pouze, aby se hlasovalo spravedlivě. O každém zvlášť subjektu adekvátním způsobem. To je všechno. Pan náměstek Brčák. Děkuji za slovo. Já jenom mám takovou technickou připomínku. Ivo, možná chápu tvůj argument, jasně, ale máš asi výhrady k určitým těm jakoby organizacím. Tak kdyby si to možná združila ten protinávrh, aby se o určitých teda hlasovalo samostatně a ostatní by se mohli vzít v blogu, protože co já mám tady jen zprávy od našeho servisu, tak pokud by se to mělo hlasovat samostatně, tak to vyžaduje půlhodinovou pauzu a technickou přípravu. A s ohledem zase na náš servis bych doporučoval trošičku jim taky víc stříc. Tak jenom jestli by si dokázala případně s návrhovou komisí prostě vyspecifikovat teda to, o čem by šlo hlasovat společně, aby jsme jim to tolik nekomplikovali. Děkuju. Dobře. Máte pocit, že potřebujeme, dejme tomu, desetiminutovou pauzu na jednání návrhové komise? Pan magistr Šmíd? Jako předseda návrhové komise žádám o tuto pauzu, protože musíme prostě dát dohromady text, který bude hlasován. Děkuji. Pokuste se tedy domluvit na nějakém konstruktivním návrhu. 10 minut. Děkuji. Děkuji. To znamená v 16:00, jo? Děkuji. Zastupitelky, vážení zastupitelé, tak přikročíme tedy k sdělení návrhové komise, jak postoupíme k odhlasování tohoto bodu, abychom uspokojili také návrh paní zastupitelky Pošové. Takže pane magistře Šmíde. Děkuji, pane primátore, za slovo. Takže nyní půjdou do hlasování dva nové návrhy. Ten první návrh bude textově úplně stejný jako ten současný, ale bude obsahovat pouze konkrétní body z toho původního seznamu z těch 46 příjemců dotací. A na tom prvním návrhu usnesení budou pouze body číslo 1, 12, 14, 30, 32, 44. Neboli první usnesení bude pouze o spolku Cinka, následně to bude Focus Labe, sociální akviziční služby, následně to bude Focus Labe, Centrum duševního zdraví, Poradna pro občanství, / občanská a lidská práva, spolek, návrat do společnosti, Prosapia, společnost pro rodinu, klub pro mladé, a poslední bude Slunečnice, spolek dobrovolnická služba. Tyto body budou prvním usnesením, které budeme hlasovat. V druhém usnesení, návrhu usnesení, bude zbytek bodů bez těchto 6 bodů. V případě, že jeden z těchto bodů z návrhu usnesení neprojde, tak v tu chvíli hlasujeme původní návrh tak, jak byl navrhnut. Ale samozřejmě v případě, že projdou oba dva ty první návrhy, tak je to obsahově stejné jako ten původní návrh, tedy už ho nebudeme hlasovat. Pochopili všichni? Když projdou tyto první dva návrhy, nehlasujeme původní návrh, protože obsahově je to totožné.
součtu. Dáme akorát možnost se vyjádřit k tomu, když někdo s tím návrhem nesouhlasí. Kdyby někdo nepochopil, zvedněte ruku, prosím. Děkuji, já myslím, že... Ne, kolegyně, ještě jednou. Já jenom s prominutím se chci zeptat. Takže my bychom teďko rovnou už hlasovali o těch návrzích. Ano. Není ano. To, že přijímáme protinávrh, že budeme hlasovat proti... Rovnou hlasujeme. Rovnou hlasujeme v prvním návrhu usnesení o těch šesti samostatně, v druhém návrhu o tom zbytku. Jasně. Když a projdou, když projdou, tak je to hotovo. A je to vlastně, totožné vlastně, jako původní návrh. Ten původní přesně návrh. Tak. Děkuju. Takže... Jestli můžeme teda dát hlasovat o tom prvním návrhu. Děkuji, návrhu. Pokud je to srozumitelné a je to v souladu se všemi pravidly, která jsme povinni ctít na zastupitelstvu města, včetně jednacího řádu, tak já požádám o hlasování, tak jak bylo teďka představeno panem předsedou. To znamená, hlasujeme prvních 1, 2, 3, 4, 5, 6 návrhů. 6 subjektů, tak. Kdo je pro? Pro bylo 15 přítomných zastupitelů, 16 přítomných zastupitelů, proti byli 2, zdrželo se 5. Návrh byl přijat. Prosím o další hlasování. A to bude celý zbytek seznamu. Čili 40 dalších subjektů. Prosím, pokusme se odhlasovat. Pro bylo 20 přítomných zastupitelů, zdrželi se 3. I toto usnesení bylo přijato. Já děkuji návrhové komisi, že dokázala najít nějaký konsenzus k tomu, abychom odhlasovali tento návrh. Zároveň jsme rozhodli samozřejmě o uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotací v předloženém znění. Začíná blok pozemků. A proto předávám slovo panu inženýru Brčákovi, který vás tímto blokem provede. Ano, děkuju a všechny zdravím, dobrý den. A začneme hned prvním, což je usnesení ze 22.04.05.01 a zde zastupitelstvo města, pokud schválí, tak tedy neschválí přijetí nabídky na uplatnění předkupního práva ke stavbě na Novém městě, a to celní číslo 557. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho nevidím, proto poprosím o přípravu hlasování. Pro hlasoval 21 zastupitelů, tudíž toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Následuje usnesení ze 22.04.05.02 a zde schvalujeme částečnou revokaci usnesení ze 21.07.05.42 týkající se výkopu stavby v Podmoklech na Labském nábřeží. A to tedy za novou cenu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho přihlášeného opět nevidím, proto poprosím tedy o přípravu hlasování. Jo, tak byť to nebylo vidět, tak se hlásil pan Herites, tak dávám slovo. Už jsem zjistil drobnou chybu, mačkal jsem jiné tlačítko, za to se omlouvám. Musím říct, že když jsem poprvé viděl na stole námět na odkup objektu na Labském nábřeží a měli jsme to v programu jednání finančního výboru před časem, tak jsem pookřál, protože jsem si úplně představoval takový ten finální stav na Labském nábřeží, tak, jak by se mně líbil. Pěší zóna,
kavárničky, procházky, zbytek dopravy vymístěn na nějaké estakádě nad řekou, tak jak to udělali v Aténách, když se připravovali na olympiádu. Ale jsou tady nějaké ale. Já jsem dneska posílal k tomu nějaký dotaz, který ještě co se týče průkazu energetické náročnosti budov. Děkuji panu Zdobinskému za rychlou a kvalifikovanou odpověď, ale nedalo mi to a ještě jsem se díval před chvílí do podkladových materiálů a nějak nám to nesedí, protože ve znaleckém posudku pana Laciny, jak z roku 20, tak z roku 21, se uvádí rok stavby toho objektu rok 50, to znamená, se to nevztahuje na to omezení, o kterém tedy hovoří ta předmětná vyhláška. Ale to asi není až tak úplně zásadně podstatné, protože opět se shodneme s panem Zdobinským, že už na první pohled ten objekt spadne do kategorie G, to znamená maximálně neúsporného objektu. Ale co v tuto chvilku, s čím máme vnitřní problém, že opět se tady bavíme tedy o prioritách města. Tak, abychom dosáhli na Labském nábřeží na nějaký cílový stav, který skutečně jako, a budu rád, pokud se bude pracovat na nějakém finálním designu této oblasti, tak je potřeba tomu vtisknout nějakou duši, nějakou informaci, nějakou představu. A zakoupení toho objektu samo o sobě, byť finanční výbor dal své doporučení za cenu 4,9, mezitím se změnila cena z nějakých důvodů, o kterých tady nechci spekulovat, na 6,47 tuším, tak to nejsou ty náklady, které nás čekají především. Jo. Ty náklady budou spojené zejména nikoli s pořízením té nemovitosti, pokud to takto bude odhlasováno. A já předpokládám, když rada města doporučila odkoupení toho objektu, takže k tomu samozřejmě dojde. Na druhou stranu, já v sobě si mám stále určitou pochybnost nad tím, jestli je to krok správným směrem. Na jedné straně tomu projektu velmi fandím a opravdu se těším na ten finální stav. Na druhou stranu jsme tady u ohromných finančních výdajů budoucnosti a jsme tady opět i tady u těch priorit města. My bychom rádi stavili sportovní areál na Řezuzu, rádi bychom zastřešovali tuči onde, rádi bychom stavili fotovoltaiky, rádi bychom zakoupili nějaké objekty a budovali v nich, ať už tam bude cokoliv. Takže já ještě do této chvíle dokonce musím říct, nejsem pevně rozhodnut, jak budu hlasovat v této věci. Ale co postrádám a opravdu postrádám, tak to jsou ty priority města. A protože ta nabídka má platnost do konce měsíce května, tak jenom dávám zde nahlas řečnickou otázku, zdali by nestálo za to do příštího zastupitelstva předložit materiál, který by řešil priority města i ve vztahu k té tabulce investičních či jmenovitých akcí, tak jak je připravována pracovním týmem pana Brčáka. A pokud tato akce by se dostala mezi čelné priority, tak prosím pěkně ano. Ale v tuto chvilku si myslím, že jsme na začátku nějaké cesty. Takže na jedné straně velké nadšení, velké fandovství, velká vize a vizionářství, na druhé straně finanční náklady a finanční zátěž. Možná v rámci diskuze vidím pan Brčák, že se přihlásil, že a je určitě na místě se tady o tom pobavit. Já pro tuto chvíli děkuji. Děkuji. Já bych chtěl jenom podotknout, že v tuto chvíli nejsme ani na začátku té cesty,
A pokud tohleto, pokud nezaklekneme do těch startovních bloků a nezazní ten výstřel, tak se nemáme vůbec o čem bavit. My můžeme mít představu, a tu představu tak trochu máme, máme to dokonce i jako tak nějak zařazeno do priorit, byť je tam dneska svítící nula, i poté, co jsme posílili rozpočet, protože to dosud není náš majetek. Já bych varoval trošku před tím, abychom to odkládali až na poslední chvíli, protože tam je v tom usnesení nebo v tom návrhu je napsáno, že ta transakce musí proběhnout do 31.5., ale podotýkám, že obou strana. To znamená, že oni jsou taky vázáni jako prodávající nějakýma procesama. Takže ono to není tak, že my se máme nejdéle do 31.5. vyjádřit, protože pak je to zase proces, který bude trvat třeba 3-4 měsíce, než to projde dál. A nicméně jsme na tom asi tak stejně, jako když se bavíme o průmyslové nebo rozvojové zóně východní nádraží, kde si se intenzivně něco připravujeme, dokonce už jsme tam vydali nějaké peníze, ale dokud nejsme vlastníky ani jednoho metru v tomto území, tak stále nemáme legitimní nárok vůbec žádat třeba o financování, o dotaci a podobně. Znamená, že logicky, jak jsem informoval minule, nastalo to, že jsme zajeli na generální ředitelství Českých drah, kterým to tam patří víceméně všechno, a začali jsme vyjednávat o budoucích smlouvách kupních, které samozřejmě předložíme do některého z, jak doufám, nejbližších zastupitelstev, abychom měli aspoň to, abychom v případě, že se otevře možnost žádat o dotace a podobně, tak abychom mohli vůbec spustit tuto věc. A totéž se týká i tohoto záměru. My víme, že to je neopakovatelná příležitost, a proto jsme přikročili k tomu, že po nějakém vyjednávání, které proběhlo i osobně za přítomnosti pana Zdobinského a mojí na ústředním výboru KSČM, tak jsme prostě se pokusili dosáhnout nějakých lepších podmínek nebo kompromisů a podobně. Podařilo se to jen velmi částečně a tohle to je prakticky konečná verze ber nebo nehbejt. Reagovat se pan náměstek Brčák. Jo, já ti děkuju, že jsi mi dal slovo při mým bloku. Já teda bych chtěl tady říci jenom to, že on to teda pan primátor řekl vlastně za mě. Jo. My jsme na začátku, na tom výkopu, aby jsme mohli vůbec třeba zpracovat projektovou dokumentaci, tak to musíme mít v majetku, protože samozřejmě řádný hospodář nemůže zadávat něco takhle na cizí majetek. Nicméně chci říct, že my jsme opravdu posuzovali mnoho variant řešení a jednoznačně jsme dospěli k názoru, prostě, že ten záměr, který už jsme tady prezentovali minule, myslím, že je zbytečný se o tom bavit, takže má opravdu výhody, které převažují nad těmi nevýhodami. Jednoznačně myslím si, že pro stávající radu města je to akce, která prostě je braná jako prioritní nebo jako důležitá. A v podstatě pokud uvažujeme, tak jak vy jste říkal, že se hledíme do budoucnosti, tak se určitě zcela s vámi shodnu na tom, že velkým lákadlem města je ferata. Že to město, ten, kdo chce projít od nádraží na zámek, tak prostě přes to nábřeží musí projít. A tam takový zázemí prostě vysloveně chybí, ať už prostě to jsou například ty veřejné záchodky nebo turistické informační centrum, ku příkladu. Celkově v podstatě v tom prostoru není možnost realizovat cokoliv jiného, protože to, co se plánovalo na Proluce prostě vlastně pod Via Ferratou, tak tady máme vyjádření z ČVAKu, že to vlastně tam není možné postavit cokoliv. Takže i proto vlastně se velice, velice efektivně jeví tato investice, která samozřejmě, to s vámi souhlasím, nákupem nemovitosti pouze začíná, pak samozřejmě je nějaká rekonstrukce, nějaký provoz, ale jednoznačně, když si řekneme, že například tam budeme chtít provozovat tyhle ty dvě věci, co jsem zmiňoval, tak nás to vyjde ekonomicky nejvýhodněji.
Takže jako za mě je to určitě správný krok. Souhlasím taky s panem primátorem, že prostě není čas to odkládat. Už jenom z důvodu těch podmínek, které nám nastavila druhá strana. A dál se do diskuze hlásí Petr Zdobinský. Petře. Děkuji za slovo. Já bych nejprve reagoval na pana Jana Heritese, co se týká toho datumu. Ten datum je určitě mylný, ten rok 1952, to je úplně nesmysl, chybička. Chyba v psaní bych to nazval. A víme skutečně, že je to Gčko, že je to ta nejhorší třída, která to může být, čili cenu to nemůže nijak ovlivnit. Co se týká ceny, já jsem přesvědčený o tom, že i když se ta cena zvýšila, že je nadále příznivá ta cena. Co se týká estetického požadavku, který na to máte, tak já předpokládám, že ten dům se stane součástí právě připravované architektonické soutěže a že tedy bude o ten vzhled a využití toho domu dobře postaráno. A co se týká toho datumu a případného odkladu, my si musíme uvědomit, že my do toho posledního dne lhůty musíme zaplatit. Jo, čili všechny administrativní úkony musí být provedeny předtím. A když si představíme, že to dnes odložíme, příště bude covid, nebudeme usnášení schopný, tak jsme takzvaně utřeli. Budeme mimo a jsou tam ve frontě dva další zájemci, kteří nabízejí dokonce i lepší cenu než my, jsme dostali informaci a jsme mimo. A já si myslím, že to je prostě jedinečná příležitost a že by bylo škoda ji nevyužít. Já teda jsem skutečně příznivcem toho, aby jsme tu nemovitost koupili. Děkuji. Tak nikoho přihlášeného v diskuzi ještě nevidím. A Kuba, můžeš. Dobré odpoledne. Já bych se zeptal jenom na jednu věc, a to je na názor Městského turistického centra. Furt tady zmiňujeme, že tady bude Ičko, ale chtěl bych vědět názor druhé strany, o kom se mluví, jestli tam chce být nebo tam nechce být, odkud by se přesunulo, jestli z nádraží, o tom se tam píše v materiálu, že tam platíme pronájem, nebo které zanikne, nebo jestli zůstanou všechny tři, že bude jedno na nádraží, jedno uprostřed, pak knihovně. Rád bych věděl informaci o tom, které by zaniklo, nebo jak se k tomu staví samotné infocentrum, nebo vedení infocentra, jestli to máme, jestli jsem to tam nepřehlédl někde. Děkuji. Jo, to já ti teď nejsem schopný odpovědět. A to je právě docela škoda, protože si myslím, že tam asi nějaký takový názor měl být. Jestli jsme nespokojení s tím, jak se provozuje infocentrum na nádraží. Já si myslím, že na nádraží infocentrum je skvělá věc. To samé skvěle funguje infocentrum v knihovně, no, dole pod knihovnou. Takže za mě tyhle dvě místa, ano, všechny ten názor beru, jakože je správný asi nějakým způsobem, ale zase, jestliže tam píše, že pronájem na nádraží 100 000 korun, tak ta investice do toho, když někdo přijde na to nádraží, tak prostě si myslím, že je správná. Jo, to, že tam nejde nic vystavět, taky škoda, že to není to přílohou nějakým způsobem, aby jsme měli ucelené informace o tom všechny. Jo, to je další věc, která tam není, která mi tam chybí. Já jsem si teda doteďka myslel, že vám tady řeknu, že bych byl mnohem radši, aby tam bylo vystavěno něco u vstupu do Fraty, která by se to zasloužila, aby jsme to měli pod krásný vstup, aby tam bylo fakt jako pěkný zázemí k tomu, jako to bylo plánované. Teďka najednou se dozvídám teďka z tvých úst, že to vlastně nejde. Jo, takže ty informace, které k tomu jsou, sice hezký, asi kdybych byl člověk, který ty peníze má, tak bych ten barák si chtěl koupit. Mám trošku problém s tím, od koho koupit, docela dost takový, možná i větší. Ale za mě ten barák, ať je hezky udělaný, ať je to pěkný, ať tam je cokoliv, ale nevím, jestli by to zrovna my jako město, my bychom ho měli kupovat. To je můj názor. A já teda v tomto případě budu hlasovat proti výkupu. Děkuju. Děkuju. Petr Zdobinský. Děkuju za slovo. Já, když jsme o tom hlasovali prvně, tak jsem předkládal tady dokument mé komunikace s panem inženýrem Hodbodem.
a ten udělal dotaz na informačním centru a v té době informační centrum se vyjádřilo k tomu pozitivně, že by tam šli rádi. Měl jsem zprostředkovanou odpověď od pana inženýra Hodbodě. Jo, teď nevím, jestli v tom spisu se to vyjádření nachází, ale nevím, jestli by to tak mělo být zásadní, jestli chtějí nebo nechtějí. To nevím, jestli je to rozhodující a jestli by to vyhodnocení nemělo být daleko hlubší, než to se zeptat někoho, jestli chce nebo nechce. Děkuji. Já teda jenom můžu potvrdit, že ta korespondence si na to i pamatuju, ale nejsem schopný ti tady to doložit. Pan primátor. Já chci připomenout, že po té bohaté diskusi, kterou jsme tady vedli už v té první verzi toho návrhu, tak v té zaznívalo ledacos. Tam zaznívaly nejrůznější nápady, včetně bytů a já nevím čeho všeho. Já jsem to bral tak, že bereme čistě teoreticky, jestli víme, co bychom tam mohli nastěhovat, ale jako, jestli tam nastěhujeme skutečně informační centrum, jestli ho tam nastěhujeme z nádraží nebo z knihovny, možná, že se bavíme o něčem, co je úplně mimo a že nás napadnou další věci, který prostě, kde jsme v pronájmu a tak, ale rozhodně by vždycky měly souviset za prvé s tou lokalitou, za druhé s těma atrakcemi, které tam máme, a za třetí s cestovním ruchem. A takhle budeme usilovat o to, aby bylo zadáno i celý koncept té soutěže o vzhled a využití toho Labského nábřeží. Protože se domníváme, že mít tam jakékoliv jiné služby, jako čistírnu, prádelnu, zámečnictví, takovýhle věci, to je sice hezký, ale nemusí to nutně být na tomto místě. Jo. Takže pojďme, prosím, se bavit o tom, že kupujeme barák a budeme přemýšlet, jak ho využijeme. Protože pokud nekoupíme ten barák, tak si tady můžeme vymýšlet úplně, co chceme. Tak nikoho k diskuzi již přihlášeného nevidím. A pan Herites? Já jsem čekal, že zazní něco, co by mě ulehčilo to moje osobní rozhodování. Když se podíváte jenom na tu fotku, která tamhle visí na tom obraze, je to, přátelé, objekt jako kráva. Jako, jo, dokážete si představit, co bude v tom posledním patře, co bude v tom předposledním patře bez výtahu. Dneska prostě všichni rozmazlení, pochopitelně. Jako, kdyby byl ten objekt poloviční, třetinový, tak to rozhodování si myslím bude podstatně jednodušší, protože samozřejmě takové ty námitky, které tady zazněly i minule, kolik objektů má město a nevyužívá je. Jako nechci, aby tady až příliš se zabíhalo do těch detailů ostatních. Takže já v tuto chvilku i s ohledem na to vědomí, co všechno nás čeká, za výdaje, dopravní podnik a tak dál, tak za sebe říkám, bohužel, já se zdržím. Petr Doncar. Tak dobré odpoledne ještě jednou. Já řeknu, že jsem na tom hodně podobně jako Pavel. Musím říct, že jsem opravdu na začátku byl rozhodnutý, že ten objekt město nepotřebuje, město není dobrý hospodář, nedovedu si představit, kdo si to vezme na starost, co s tím budeme dělat. A druhou stranu jsem si přesně říkal, že máme tady architektonické návrhy na úpravu prostranství před Via Ferratou, dovedl bych si představit tam, i kdyby malé infocentrum, možná turniket, možná přesně ty záchody, to, co, o čem jsme se bavili. Trochu mě zaskočila a překvapila ta zpráva od Tomáše, že tam dle ČVAKu nesmíme udělat nic. Jestli můžu poprosit zase kvůli mému rozhodování, můžeš mi, Tomáši, tou zprávu malinko, aspoň stručně objasnit, co je toto nic? Opravdu tam nemůžeme udělat infocentrum v
nějakou terásku, odkud by lidi aspoň koukali na ty horolezce a záchody, nebo je to omezený pouze, že tam nesmíme postavit barák, můžeme tam případně přivízt, to je otázka, můžeme tam přivízt kontejnerové stavby a opláštit je tak, jak se to umí v moderní době, které jsou převozitelné pouze napojené na infrastrukturu. To znamená, neexistuje tu nějaká přece jenom pro nás zajímavá architektonická možnost, jak to, co potřebujeme od tohoto baráku, zajistit v proluce a barák nechat v tuhletu chvíli bez ekonomických nároků města? Díky. Já ti odpovím momentálně, co se tam nachází. Jo, nachází se tam čerpací stanice odpadních vod, což je vlastně tam z nábřeží vlastně celá centrální věc tam. Elektrické vedení, kanalizace, potom je tam ochranné pásmo vodního zdroje a vodovodní řád. Jo, tyhle ty věci tam vlastně, jakoby oni tam, ani to není únosný tam, protože tam jsou vlastně ty šachty, takže tam se opravdu postavit nedá nic. Petr Zdobinský. Děkuji za slovo. Já jen doplním, že to, co řekl Tomáš, tak je potřeba doplnit tím, že v tomto prostoru je zapsané věcné právo, věcné břemeno, včetně toho ochranného pásma, takže tam lze těžko polemizovat o tom, co by tam šlo nebo nešlo postavit. Já nejsem na vaše otázky dokonale připravený, protože se soustředíme tady na něco jiného, ale je to tak prostě. Technicky je to zamezeno a vzhledem k tomu, že tam jsou ochranná pásma, tak by bylo velmi těžké to umístění té čerpací stanice změnit a přesunout to někam jinam. Nehledě na to, že by to možná bylo tak nákladné jako ten dům. A říkám teda možná, je to jenom úvaha, ale určitě by to nebylo bez nákladů. Děkuju. Děkuji za odpověď. Petr Donce. Děkuji. Nejsem, a možná, že se mýlím, ale nejsem o tom přesvědčen. Jo? Dobře, nemám ty materiály. Vím, co se dá budovat, neříkám stavět, nebavíme se o zděném baráku, v ochranných zónách, jaký jsou podmínky a jaký jsou případně výjimky. Jenom mám tu určitou zkušenost a možná se pletu, možná ne, já přesto jsem nevyčerpal všechny možnosti k tomu a nemám ty informace, proto se opravdu omlouvám, zdržím hlasování, protože bych nehlasoval ze svého přesvědčení. Jo, já ti ještě odpovím, že ještě kromě toho ten pozemek pod tou feratou, tak ta část tak je v aktivním záplavovém pásmu řeky Labe, takže i tady vlastně jako z tohoto důvodu ten pozemek je pro tu stavbu nevhodný. Takže jakoby ta stavba opravdu v případě, že by se město rozhodlo, i kdyby to nějakým způsobem technicky vyřešit šlo, tak by zase řešilo stejný problém, co se řešilo prostě u knihovny, kdy prostě stavba v aktivním záplavovém pásmu je prostě velký problém. Petr Zdobinský. Děkuji za slovo. Já se, pane Toncere, obávám toho, že až nabudete jistotu, že to tam nejde, že už nebude šance koupit tenhle ten dům. Děkuji. Byla by to, bude to dlouhá zbytečná diskuze. Jde to. Všecko jde. Tak určitě ano, ale právě, že jako řádný hospodář musíš zhodnotit za kolik. My jsme se o tom opravdu, jsme se tou myšlenkou zabývali a dospěli jsme k názoru, že pokud máme z hlediska rozvoje toho města a právě rozvoje turistického ruchu, což si myslíme, že tohle město má velký potenciál v turistickém ruchu a že bychom ho měli rozvíjet, tak jestliže si myslíme, že bychom ho měli rozvíjet právě i formou zatraktivnění toho nábřeží a poskytnutí zázemí těm turistům, tak jsme opravdu zhodnotili, že tato nemovitost na tom nábřeží, tím myslím tento dům, který tedy bychom mohli koupit, tak nám poskytuje mnohem větší potenciál rozvoje tohoto území a za výrazně lepší efektivitu té investice než cokoliv jiného.
A proto za mě já jsem jednoznačně pro tady pořízení této nemovitosti, protože opravdu v tomto případě je to investice do budoucnosti, kdy my opravdu zhodnotíme to nábřeží. A to chci říct, že nejen pro občany, ty turisty, ale i pro naše občany, protože já třeba můžu říct, že tam chodím pravidelně i s dětma a prostě třeba v této části najít zázemí jako třeba přebalovací pult, taková banalita, ale kdo má malý dítě, přesně ví, o čem mluvím, tak je v podstatě neřešitelný problém. A co si budeme povídat, ten koridor, prostě hlavní nádraží, řeknu Tyršovka, ten prostě, kdo jde pěšky, tak musí projít tímto způsobem, tak toto zázemí v této lokalitě by bylo velice přínosné. Kuba Houška. Já se omlouvám, ale mně se nelíbí ten materiál, jak je připravený. Pan Zdobinský tady říká, že to spolu nesouvisí úplně, co kde se bude stavit, ale tady v tom materiálu se jasně píše, že investice 5 milionů je vratná i hned poté, co se zadá architektonicko-urbanistická soutěž. Architekt nemusí složitě navrhovat zázemí pro feratu v takovém měřítku jako bez kopy tohoto domu. A tedy architekt teda díky tomu nemusí vytvářet v omezeném prostoru vedle restaurace Burgerberg v místě nástupiště na Frati složité komplexní zřízení WC, infocentrum nabíne. Proč tady v tuhle chvíli tady není napsáno, že se tam vlastně vůbec nic stavět nemůže? Proč to tam není napsané? Z jakého důvodu? My jsme tady pár let zpátky, ještě když jsme seděli spolu v radě, Jirko, pamatuješ to určitě dobře, když jsme tam se koukali na ty krásné obrázky, co se tam dá vytvořit, co se tam dá postavit, proč v tu dobu nikdo teda nevěděl, že se tam vlastně stavět nic nedá. My se tam rozhodujeme na radě, jak dlouho jsme se o tom bavili, co tam postavíme, nebo možná to potom bylo i v zastupitelstvu. A rozhodujeme se o tom, co tam, jestli to je hezčí tohle, nebo tohle a tohle. A my si potom tady řekneme za pár měsíců, za pár let, že vlastně tam víme, že se tam nedá nic postavit. Tak čemu to tenkrát vlastně celé bylo? Já tomu nerozumím teďka. Jako, možná to je jako banalita, já to chápu, hezký barák na nábřeží, furt to chápu. Ale to jsou věci, které mi tam prostě vadí. A jsou pro mě docela důležité, bohužel. Kurto, když nevíme vlastně, co tam bude. Já, jako, tam jsou klidně nějaký apartmány, tam bydlej turisti, ať se tam děje, tam je hezká cukrána a další, bude to hezký. Já s tím souhlasím, se všema těma názorama souhlasím. Opravdu. Ale ten materiál prostě mi nedává to, abych jako řekl ano, prostě, tam jsou prostě nesrovnalosti hrozné. Jestli můžu na výzvu teda zareagovat mimo pořadí, tak já bych zaprvé chtěl připomenout, že po půl páté, že bychom měli dát prostor veřejnosti, ale to je jenom konstatování. A k tomu, že jsme se bavili a dokonce jsme spustili jakousi soutěž výtvarně urbanistickou o tom, jak tam má vypadat nějaký zázemí u feraty, tak pokud já si vzpomínám, tak se jednalo v podstatě o nějakou lépe maskovanou formu inventáře, mobiliáře, protože to byly jakési pergoly, jakýmisi konstrukcemi. Já tohle vůbec nepovažuji za stavbu a když jsem viděl, co z té soutěže vylezlo, tak jsem se zhrozil. Ale to je samozřejmě věc nějakého názoru odborného a tak dále. Já bych vůbec nechtěl srovnávat to, co nám tam vyšlo z nějaké soutěže, s tím, co tady vidíme na tomhletom obrázku. To je nebe a dudy a opravdu to, co jsme tam měli, jakési pergoly, zvonokosy a tak dále, to je úplně pod mojí kritiku. A tadyhle to je věc, která má potenciál. A pokud nevyužijeme tuhle tu možnost, tak se o něm nebudeme bavit. Budeme se fakt bavit o těch pergolách, o těch mobilních toaletách, případně o nějakém stojanu na kola, ke kterým si to můžou ty lidi zamknout na řetěz, nebo k nějakým mobilním buňkám, kam si to kolo zamkne celý. Ale jinak se nebudeme bavit vůbec o nějakém zázemí, protože se fakt bavíme o nábytku. A tady je stavba. Děkuji. Pan Weiss. Děkuji za slovo. Jenom za sebe bych chtěl říct, že se nedomnívám, že zrovna úlohou města je vlastnit tuto nemovitost.
Další poznámku mám k údajnému přestěhování infocentra. To bych si myslel, že je úplný nesmysl. Umístění infocentra na hlavním nádraží nebo v těsné blízkosti, alespoň hlavního nádraží, je zásadní a mělo by v každém případě zůstat. Takže říkat, že ušetříme peníze, že odstěhujeme infocentrum z hlavního nádraží, je hloupost. Tudy cesta opravdu nevede. Za třetí bych rád tady slyšel ještě, jak je to s pozemkem, protože pokud jsem to správně pochopil, tak část stavby je na cizím pozemku. Pokud se mezi tím nevyjasnili zaměřením nějaké jiné, nezjistil jiný skutečný stav, než je uveden v katastru nemovitostí. A v neposlední řadě si myslím, že zázemí k feratě by také mělo být diskutováno a hlavně probíráno s těmi, kdo tu feratu užívají. A nejsem si úplně jistý, že lesci na feratě potřebují 2- až 3-patrovou nemovitost. Děkuji. Pan Šenkýř. Budu stručný. Já osobně vím minimálně o 2 zájemcích tuto budovu koupit. Mají ještě důvody, proč o to usilují. Jako zastupitel města dávám přednost tomu, aby v této, řekl bych, konkurenční soutěži zvítězilo město. Čili návrh, který předkládá rada, považuji za uvážený, rozumný a z hlediska perspektivy si myslím přínosný. Budeme hlasovat pro všechno. Já jenom poprosím paní Šeneklovou, ona má vlastně informace ohledně toho pozemku, abych odpověděl panu Weissovi. Dobré odpoledne. Tak k tomu pozemku jako takovému, tak samozřejmě ten dům je postaven na, v současné chvíli na 3 pozemcích, z toho 2 jsou naše. K tomu vypořádání nebo urovnání došlo právě v roce 2021 z kraje roku, myslím do června, kdy jsme byli velmi nápomocní KSČM k tomu, aby se stavba, která nebyla zapsaná v katastru nemovitostí, legalizovala, aby se ten dům zapsal na části pozemku, byť jiného vlastníka, ale byl celý zapsaný. V současné chvíli je to tak, že dům je zapsaný na pozemku města, na pozemku vlastníka sousedního objektu, kdy vlastník sousedního objektu již s městem v minulých letech jednal a je ochoten nějakým způsobem pak majetkoprávně vypořádat i to vlastnictví toho pozemku. Dostali i nabídku od KSČM, dostali původní nabídku na odprodej objektu, máte to i popsáno v tom materiálu. Tehdy neměli finanční prostředky, nechtěli tu koupi, z tohoto důvodu se pak KSČM obrátilo na město. Město v první chvíli nemohlo přijmout ani tu nabídku právě proto, že ten dům byl v uvozovkách ve vzduchu, nebyl v katastru zapsán, nebyl legalizován jako kompletně celý. To je asi tolik. Děkuju. Moc děkuji. Takže stojí částečně na cizím pozemku. Ano. Ano, stojí částečně na cizím pozemku, ale takových staveb je x po celém Děčíně. Ale stojí, on fyzicky stál na cizím pozemku, ale nebyl zapsaný v katastru nemovitostí. V současné chvíli je to ale tak, že kupujeme ten dům, který je zapsaný v katastru nemovitostí, kupujeme ho jako jeden z vlastníků pozemků pod tím domem a pak bude samozřejmě v případě, že se to koupí, následovat vyrovnání a narovnání majetkoprávní i s vlastníkem toho pozemku pod tou třetinou toho objektu. Moc děkuji, takže ano, vliv na cenu to bude mít v tom smyslu, že ještě budeme přikupovat část pozemku. Jenom jsem chtěl, aby to zde bylo řečeno. Děkuji. Ona tam bude částečně i nějaká směna zřejmě, takže mu to... Tak, nikoho nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Pan Herites. Nějak mi to dneska zlobí, to tlačítko. Já jenom trošičku budu reagovat na to, co tady říkal pan Weiss. Já si myslím, že pan Zdobinský už minule, když jsme toto tady řešili, tak vysvětloval tu transakci případné směny, že tu tedy nějaké řešení má. Tak
asi to není to, na čem by ta transakce celá měla ztroskotat. Ale já jsem chtěl jenom reagovat na něco, co tady zmínil pan Brčák, a to, že se vlastně ocitáme v záplavové zóně. Tak jsem se chtěl pozeptat pana doktora Šenkýře, když se, jestli tam můžeme dát zase zpátky tedy fotku toho objektu. Jestli v roce 2002 koukalo aspoň kus té výkladní skříně, když si vzpomenu naproti stojící objekt restaurace u přívozu, koukala jenom střecha nebo část střechy, tak jak na tom byl tento objekt. Děkuji. Pane Šenkýře, jestli se chcete vyjádřit. Máte slovo? Můžu? Já přesný údaj nevím, nepamatuju se, že by kolem toho byly nějaké problémy, a od té velké povodně, která tady zasáhla město, byla postavena už protipovodňová hráz. Takže pokud by se mělo opakovat něco velice nepříjemného, už nějaké opatření město přijalo. Ale pokud mě paměť slouží a mám informace, nevím o tom, že by byly nějaké problémy se zatopením tohoto objektu v důsledku povodně. Víc k tomu říct nemohu. Tak nikoho teď z diskuze už nevidím. Poprosím tedy o přípravu hlasování. Pro bylo 16 zastupitelů, proti 3, zdrželi se 4. Toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Následuje tedy... Já bych teď přerušil projednávání zbytku bloku pozemků. Vrátíme se k němu za chvíli, ale teď bych dal přednost veřejnosti, která čeká na čas pro svoji diskusi. Děkuji. Já děkuji a rovnou... Přivítám paní občanku Marii Novákovou, která se k tomuto bodu diskuze s občany přihlásila s problematikou zastávka Kovočas plus zemní práce. Máte slovo, paní Nováková. Dobrý den. Zdravím pana primátora. Jsem ráda, že vidím zase zastupitele. V letošním roce já už mám takovou obehranou věc od roku 2015. Se prosím, žadoním, aby se udělalo něco se zastávkou u Kovočasu, protože můj dům už je teda opravdu cikánský. Teď už jsem zjistila, že jak cestující veřejnost tam chodí, opotřebovává můj dům, tak už okolo se mi dělají díry do baráku, takže myšky už by tam mohly začít chodit. Je to teda zoufalý. Já, když jsem tady byla v minulém roce, tak jsem byla velice spokojená, překvapená milé. Dostala jsem vyjádření k této problematice a bylo docela povzbudivé, ale už se teď nic dál neděje. Uplynul čtvrt roku už zase z letošního roku, ono to strašně kvačí, a okolo mého bydliště začíná stavební činnost. Stavební dělníci, kteří tam pracují, nejsou zasvěceni, o co jde, a já se obávám, že už bude zase pozdě a nepůjde nic změnit a já opět ostrouhám. Začíná se pracovat od
od silnice na Hrázi směrem k Binovu a vlastně dělají se tam nové kabely. Nové kabely pro světla veřejného osvětlení, které mají být vyměněny. A to ale potom pokračuje z druhé strany u mě. A já už jsem se před 2 roky k tomu vyjadřovala, že teda tak, jak je to tam namalovaný, takže s tím nesouhlasím, že bych byla ráda, aby jsme se domluvili, že mám k tomu takový vážný důvody. A teď už vidím, že se zase nic mít nebude. Obávám se, že teď už na tu stranu k Binovu práce bude dokončena a že během 2 dnů to bude dokončeno před mým barákem a bude to jinak, než jsem chtěla. A nikdo se k tomu před 2 rokama, nikdo se k tomu nevyjadřuje. Bohužel už mám takovou zkušenost, že když to trvá nějakou delší dobu, tak všichni zapomenou na to, že jsem k tomu se vyjadřovala negativně a že jsem se dožadovala nějakého řešení, aby jsme, protože vím, že se to udělat musí, nejsem kverulant, který by to, ale každý mě musí pochopit, že já jsem sama stará ženská a potřebuji, abych tam měla co nejmíň problémů, který já zvládnu. Prosím, žádám, já nevím, co mám dělat, aby jsme se nějak sešli s tím, kdo teda má k tomu, co mluvit. Stačí 30 minut, nemusí to být velký sezení, ale určitě, aby tam byli odpovědní lidé, aby mi teda řekli, jak se co plánuje, protože vždycky tam přijedou bagry, udělají se díry, nandají se tam kabely a nikdo nic neví. Jsou tam dělníci teda z Rumunska a z Ukrajiny, s těma se člověk nedomluví, pochopitelně oni vědí, co mají udělat a jinak je jim to jedno. A nikdo se mnou nehovoří. Tak opravdu bych teda byla strašně ráda, kdybych se teda s někým mohla na 30 minut posadit. To nemusí být rozprava, já nevím co. Ale opravdu už... Já snad budu chodit každý měsíc na to zastupitelstvo. Člověk se i něco dozví. Tak já vám odpovím, jestli chcete. Ne, já za to zareaguju. Malý moment. Já jsem s paní Novákovou nějakým způsobem e-mailově komunikovala. Měli jsme přislíbeno, že pan Strnad jako koordinátor Smart City nějakým způsobem do toho taky vstoupil. Já předám teďko slovo panu Brčákovi, který je za prvý gesční náměstek Smart City a zároveň investic, aby vám k tomu řekl aktuální informace, protože je to zcela v jeho gesci. Já jsem byla hrozně ráda, když jste napsala, taky víte, že jsem poděkovala, byla jsem šťastná, myslela jsem si, že se něco bude dít, ale už bude, zítra už je duben. A ono to strašně rychle utíká. A já vidím, že okolo se něco děje, ale je to všechno vždycky ode mě na druhou stranu. Takže se čeká, že zavřu oči a problém nebude, no. Ale to se mi moc nelíbí. To samozřejmě chápu. Dáme slovo panu náměstkovi Brčákovi. Děkuju, že jsem dostal i novou gesci investic. Nicméně já vám odpovím, teďko je to trošku složitější. Ty stavební akce, které se tam provádějí, který vy vnímáte jako, že stavba jako stavba, tak to jsou samozřejmě různé stavby. Takže momentálně tam je rekonstrukce komunikace, která není ani naše, dělá to prostě, myslím, že dokonce ŘSD v tomhle případě, protože je to komunikace první třídy. A ta zastávka jako taková, tak ta je městská a tu my řešíme a my budeme přesouvat od toho vašeho domu směrem jakoby do města za tu křižovatku. Tam se vybuduje záliv, ale my už na ní máme dokonce hotovou projektovou dokumentaci, připravujeme ji prostě proto, aby jsme mohli dostat na to dotaci, takže na tu dotaci to bude příští rok.
Momentálně teď se ještě řeší tam vlastně na smlouvy se společností ČES, protože tam je potřeba ještě přeložit sítě, což nebylo doprojektováno. Jakmile tady tohle to bude, tak vlastně potom to budeme realizovat. Čili vás zklamu v tom, že to nebude tenhle rok, protože prostě opravdu tenhle rok tam probíhá pouze ta stavba, ta výměna toho povrchu, co je tedy toho ŘSD, ale město jako takový tak opravdu už doprecizovalo tu projektovou dokumentaci a prostě nad ní máme dokonce i stavební povolení už, takže to máme opravdu připravený a nyní doděláváme tady tyhle ty věci, jako je ta přeložka ještě toho kabelu, toho ČESu a připravuje se to proto, aby se to mohlo udělat na dotaci, protože to město nemá zase finanční prostředky takový, aby takovýhle velký akce mohlo dělat bez dotací, takže musí počkat na vhodný titul a tam to dá, a takže bychom to realizovali příští rok. Takže takováhle zpráva je pro mě teda jako pozitivní, ale já bych vás přesto prosila, kdybyste byl tak laskav a našli si tu půl hodinu a ukázali mi teda, jak je ta dokumentace zpracovaná. Ano, můžeme potom objednit se ke mně a já vám to ukážu. Já má to na starost za OKD paní Kálecká, která to má k dispozici, takže určitě není problém. Takže abych měla aspoň nějakou představu a nějak jako to, protože já chápu ty vztahy, které jak jsou nebo co, ale říkám, protože když nemám zprávy, tak... No tak já vám říkám, zpráva je taková, že opravdu tam bude záliv, bude pod tou křižovatkou, čili bude dál od vás, takže to bude pro vás velice příjemný, no, zbavíte se toho, ale právě proto, že je to takhle složitá akce, tak to dlouho trvá administrativně. Ale opravdu se na to nezapomnělo, váš tlak to město vyslyšelo a tu dokumentaci připravilo a proč právě tady zaznívá to slovo Smart City, protože my to budeme chtít dát právě do dotačního titulu vlastně těch zastávek, kdy právě v tomto směru je podpora jakoby dotační právě na autobusové zastávky. Ještě jestli to tak mám dotaz, ta výměna toho kabelu pro ten ČES, to se týká teda i před tím mým domem, jo? Ještě jednou, prosím. Ta výměna kabelu pro ČES se týká té části před mým domem. Ne, my řešíme výměnu kabelu ČESu jakoby pod tou budoucí zastávkou, protože ten záliv... Aha, takže tadyhle to neřešíte. To neřešíme. Dobrý, já jenom, že tam, co bylo, co ČES namaloval, tak to jsem k tomu měla námitky a ono se zatím nic neděje, tak právě si myslím, jestli už to zase neusnulo a udělají to tak, jak chtěli. Takže to není ono. To není ono. My řešíme pouze to, aby jsme neměli pod tím zálivem, pod tím místem, kde bude stát ten autobus, aby tam nebyly kabely. Dobře, tak já vám moc děkuju. Moje sekretářka se s vámi spojí, ona na vás číslo má a dohodnete si termín. Budu hrozně moc ráda a děkuju vám už dopředu. Jo, nemáte zač. Já také děkuji. Děkuji panu náměstkovi za osvětlení, děkuji paní Novákové. A protože není nikdo jiný z občanů do tohoto bodu přihlášen, předávám slovo zpátky panu náměstkovi Brčákovi a může pokračovat blok pozemku. Děkuji. Takže následuje usnesení ze dne 22.04.05.03 a zde zastupitelstvo města, pokud schválí, tak zveřejní záměr města prodat část pozemku 945 a to v Boleticích nad Labem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu, nikoho přihlášeného nevidím a proto poprosím paní Řešátkovou o přípravu hlasování. Můžeme hlasovat. Prohlasovalo 21 zastupitelů, toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Následuje usnesení ze dne 22.04.05.04 a zde zastupitelstvo města projednal návrh na prodej pozemku v Děčíně Starém městě a pokud schválí, tak nezveřejní záměr prodat pozemek parcelní číslo 783/18. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Opět nikoho nevidím a proto poprosím o přípravu hlasování. Toto usnesení opět bylo přijato, prohlasovalo 22 zastupitelů. Děkuji. Usnesení ze dne 22.04.05.05
A zde pokud schválíme, tak opět nezveřejníme záměr města prodat část pozemku a tentokrát číslo parcely 443/1 na Starém Městě. Opět otevírám rozpravu k tomuto bodu programu a opět přihlášeného nikoho nevidím a proto poprosím o přípravu hlasování. Můžeme hlasovat. Toto usnesení bylo přijato, prohlasovalo 22 zastupitelů. Děkuji. Usnesení ze ten 22.04.05.06. A zde, pokud opět budeme hlasovat pro, tak nezveřejníme záměr města prodat pozemek číslo 832/81 v Boleticích nad Labem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Opět nikoho přihlášeného nevidím a proto poprosím o přípravu hlasování. Můžeme hlasovat. Zde pro hlasovalo 21 zastupitelů, jeden se zdržel, toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Následuje usnesení ZN 22.04.05.07. A zde schvalujeme výkup části pozemku parcelní číslo 2260/1 katastrální území Podmokly. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Opět nikoho přihlášeného nevidím, poprosím tedy o přípravu hlasování. Zde prohlasovalo 22 zastupitelů, tudíž toto usnesení bylo přijato. Děkuji. Usnesení ZN 22.04.05.08. A zde schvalujeme výkup nemovitosti pozemku parcelní číslo 2633/3, 2634, jehož součástí je stavba číslo popisné 1020 a pozemek číslo 2635 a část pozemku 2636/1 a 2636/36 s podmínkou zřízení věcného břemena správy cesty pro pozemek nově označení jako číslo 2636/36. Otevírám rozpravu k tomuto bodu programu. Nikoho přihlášeného zde nevidím a vidím, tak pan náměstek Pošta, Martine, můžeš? Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Já bych jenom chtěl říct, že tady kupujeme sportovní areál na Starém Městě, kde je úmysl dál ho rozvíjet o další sportoviště, ať už zastřešené nebo nezastřešené, podle toho, co nám umožní podmínky povodí. Máme i určitá stanoviska povodí, že se tam plánují stavět protipovodňové zábrany a po jejich výstavbě se změní ty podmínky, které jsou dnes jiné, protože se to nachází částečně v záplavovém území. Kupujeme ho celý, včetně aktuálního a provozovaného fotbalového hřiště, které je udržované a ve velmi dobrém stavu, včetně i té nemovitosti, restaurace. Jedinou podmínku vlastník soukromý měl, že si oddělí část pozemku, aby si tam mohl pokračovat ve své činnosti na malé části a proto je tam zřízeno i to věcné břemeno. Jsem rád, že k tomu dochází i z toho důvodu, že je to velmi strategická lokalita pro rozvíjení dalších sportovních areálů, protože je to v blízkosti akvaparku, hokejbalového venkovního hřiště a zimního stadionu. Takže by to dotvořilo s fotbalovým hřištěm a s dalšími sportovišti, které tam plánujeme vystavět do budoucna, rozsáhlý areál v jedné lokalitě města i s napojením na vlastně sportovní hotel v akvaparku. A děkuji vám za podporu tohoto rozhodnutí nákupu o ceně, kterou jsme vyjednali. Kuba Hůž. Já bych chtěl poděkovat Martinovi Poštovi, protože když jsem za ním s tím nápadem přišel, když přebíral agendu sportu a všeho, tak jsem cítil, že by to mohlo vyjít a sice to po několika měsících, ale došlo na to, takže já jsem moc rád, děkuji za to. Věřím, že ten areál začne skvétat a že se dočkáme i vysněných věcí, které tady všichni sportovci chtějí, takže budu držet palce a jak jsem říkal už několikrát, rád přiložím ruku k dílu. Děkuji. Děkuju. Pan Herites.
Já jenom po formální stránce, jinak opět celý projekt se mi líbí, areál znám, opět vidím tu budoucnost, už tam vidím ty stavby a tak dál, ale opět tady postrádám to přiřazení mezi budoucí priority města, pochopitelně je to těžké, neznám-li dotační výzvy a tak dál, takže nepochybuji o tom, že tento návrh bude schválen, já pouze po formální stránce se prostě musím zdržet. Já teda než dám přednost nebo slovo panu primátorovi, já jenom prostě chápu vaše dilema, na druhou stranu jako jsme prostě, tím, že jsme samospráva, tak se musíme řídit nějakými pravidly a těžko můžeme si říkat, že je pro nás něco priorita, když to nevlastníme. To je asi tak, kdybych já si řekl, že je priorita prostě vám udělat pergolu na zahradě a vlastně ještě bych si snad připravoval za svoje peníze projekt a pak půjdu k vám možná na tu zahradu vám nabídnout tu pergolu. Prostě takhle to nemůže fungovat a to město takhle už vůbec nemůže fungovat. Takže je to spíš o tom, zda vám ta myšlenka toho rozvoje města v tomhle směru připadne dobrá, či nikoliv, protože pokud vám ta myšlenka připadne dobrá, tak se stáváte vy tím spolustrůjcem té myšlenky toho rozvoje města v tomhle směru. A takhle já spatřuju svoje rozhodnutí přesně v téhle rovině. Momentálně říkám, chci, aby se město rozvíjelo v tomto směru, spatřuju v tom pozitivní přínos pro město, proto budu hlasovat pro návrh. Dalším krokem samozřejmě bude, že jestli se shodneme, že si myslíme, že to město se má tímto směrem rozvíjet, tak právě to jsou ti zastupitelé a ti radní, kteří tu prioritu tomu udělí. Ale nelze ten materiál připravit tak, že si řekneme, udělím prioritu něčemu, co není naše, protože my prostě nemůžeme ani korunu zaplatit za potenciální studii a touto začíná. Takže opravdu si myslím, že tady jsou trošičku dvě roviny toho rozhodování, tak já chápu tu jakoby materialistickou, tu, kterou vy jako ekonom prostě spatřujete samozřejmě, ale na druhou stranu právě ten zastupitel v tomto směru tak udílí směr rozvoje toho města i tím jako směrem trochu té vize. Děkuji. Jirka Anděl. Já bych doplnil to, že tady se jednalo o strategickou obchodní transakci. A jako takovou ji nemůžeme inzerovat někde v novinách, že se bavíme s nějakým soukromníkem, aby jsme získali někde nějaký areál a tak dále, protože to si akorát řekneme o problémy a o to, že budou další nabídky a vyšroubuje nám tu cenu. Proto taky ani v prioritách ta akce nebyla vyjmenovaná. My jsme ji nakonec dokonce i vymazali z toho seznamu, kde byla s nulou původně, protože jsme říkali, to je jako kdyby jsme si řekli o to, že tam přijde Sekira Group a řekne, já tam postavím velký obchodák a dám za to 50. Takže proto prostě pochopte, že nemůžeme všechno věšet do vývěsky. To je jediný důvod, který jsme k tomu měli. Samozřejmě, že jsme se tady mohli půl druhého roku bavit. Já si vzpomínám, že kolega Raška, když byl v radě, tak se pokoušel už samozřejmě o tuhle tu transakci tehdy. Jo, a taky jsme to nikde neinzerovali. To je opravdu říct si jenom o problém. Ano, Petr Zdobin. Chceš zareagovat hned? Já jenom jsem chtěl zareagovat hned, protože děkuji panu primátorovi za toto upřesnění. Rozumím tomu, že ta transakce nemohla být medializována a dává to smysl. Děkuji. Petr Zdobinský. Děkuji za slovo. Já bych sem k tomu všemu chtěl dodat, že pro nás vzhledem k tomu, jaké tam jsou podmínky, jaká tam jsou omezení a my jsme si ověřili, jaký je tam stav a jaký musíme mít pochybnosti, tak my jsme si řekli, že vzhledem k tomu umístění, vzhledem k té rozloze, že se to vyplatí koupit i jako když uděláme dlouhodobou investici. I s tím, že nám to okamžitě, na rozdíl od toho domu na Labské nábřeží, nám to nepřináší okamžitě další náklady, ale ty možnosti toho využití okamžité jsou. A
pan Pošta prostřednictvím odboru tak vyžádal některé další dokumenty a ta perspektiva toho, že se tam bude dělat povodňová ochrana, tam je a že se zvýší ta možnost tam to území zastavět, tak tam perspektivně taky je, i když není stoprocentní. Ale my jsme si řekli, že i když nebude stoprocentně jistý, že se to dá zastavět, tak se to vyplatí koupit. A proto my se ani v tom usnesení nezmiňujeme, že účel té koupě je výstavba haly. Děkuju. Nikoho přihlášeného již nevidím, proto poprosím tedy o přípravu hlasování. Probylo 22 zastupitelů, toto usnesení bylo jednohlasně přijato. Já děkuji. Následuje usnesení ZN22-04-05-09. Tento materiál jste obdrželi včera na portál zastupitele. Jedná se o již zmiňovanou tedy komunikaci 1/62, to bývalou ústeckou, nebo tedy ona je ústecká pořád, ale už se po ní nejezdí, ale dřív se po ní jezdilo a to znamená ve firmách, tam mezi fabrikama. A pokud tedy schválíme, tak zastupitelstvo města tedy schválí bezúplatný převod, a to tedy darem části původní silnice, tedy 1/62 v katastrálním území v Podmoklech, a to v délce 1400 metrů. A to tedy na pozemcích 3542/5, 3710/60. A to tedy od ředitelství silnic a dálnic. Otevírám rozpravu, vidím, že pan primátor se hlásí. Tahle ta transakce vlastně souvisí s výstavbou vilznické spojky, protože bylo rozhodnuto, že jakmile se postaví vilznická spojka, tak se přesune ta silnice první třídy 1/62 na nově vybudovanou vilznickou spojku. Tudíž logicky jsme byli domluveni už mnoho let dopředu na tom, že z téhleté komunikace stane se místní komunikace. Pro upřesnění uvádím, že město má 320 km zhruba místních komunikací, takže bude mít 321,4, takže jako ono je to zase kousek břemene, o které se budeme muset starat, ale je to kus Děčína. Děkuju. Nikoho do rozpravy již přihlášeného nevidím, proto poprosím o přípravu hlasování. Pro hlasoval 22 zastupitelů, toto usnesení bylo opět jednohlasně přijato. Já vám děkuji, blok pozemku právě skončil a já tedy předávám slovo panu primátorovi. Jirko, můžeš. Děkuji panu náměstkovi. Dneska to bylo pestré a kromě toho, že jsme majetek prodávali, tak jsme teda značnou část majetku potenciálně využitelného, případně okamžitě využitelného získali. Takže i za to děkuju a pojďme prosím dál v programu. Následuje bod 22.04.06.01. Je to informace o činnostech orgánů města a víte, že ponovu už to tady nečteme, že každý měl možnost přečíst si to na portálu zastupitele od včerejška a tudíž otvírám diskusi k tomuto materiálu. A protože se tady nikdo netouží zviditelnit, tak já bych nechal hlasovat o tom, že informaci o činnostech orgánů města po projednání za období od 19.2. do 25.3. tohoto roku bereme na vědomí. Prosím, pěkně. Děkuji. Pro 22. přítomných zastupitelů, neboli všichni. Díky. Máme tady za sebou i bod tedy vystoupení veřejnosti. A
Posledním bodem dnešního programu jsou tedy dotazy a informace členů zastupitelstva. Pan zastupitel, inženýr Weiss a další. Takže, Martine, jestli jsi nechtěl odejít, tak máš slovo. Ne, nechtěl. Děkuji. Takže dobrý podvečer, dámy a pánové. Já bych se rád vrátil k jednomu bodu, ani ne tak vrátil, jako připomněl jeden bod, který projednávala Rada města 8. března pod číslem 22053735. V usnesení z 5. schůze Rady města jsem se dočetl, že Rada města projednala záměr přípravy výstavby fotovoltaické elektrárny na objektech statutárního města a schvaluje za prvé záměr přípravy výstavby fotovoltaické elektrárny na objektech statutárního města Děčín, za druhé výjimku ze směrnice číslo 5.8 k pořizování služeb materiálu a majetku města dle článku 8 bodu 1 písmeno E a za třetí uzavření smlouvy o dílo ve výši 1 290 000 korun bez DPH s firmou Young for Energy na vypracování technicko-ekonomické studie na vybraných objektech statutárního města, včetně podání žádosti o připojení výrobny k distribuční soustavě. K tomuto bodu bych rád řekl, že samozřejmě o významu fotovoltaiky nemá cenu vůbec polemizovat a jsem samozřejmě zcela pro využití právě objektů města na zlepšení energetické soběstačnosti a snížení budoucích nákladů na energie, o tom žádná. Mám však několik otázek a připomínek. Asi nejzásadnější je, proč došlo k výběru dodavatele studie výstavby fotovoltaické elektrárny bez výběrového řízení. Domnívám se, že bylo dostatek času výběrové řízení připravit. O výstavbě fotovoltaických elektráren, jestli si dobře vzpomínám, jsme hovořili již my, když jsme byli v Radě města. Inženýr Zmíšek se tím zabýval i v minulosti. Myslím si, že bylo skutečně dost času na přípravu a že výjimka v tomto případě není na místě. Jenom připomenu, nechal jsem si teď poslat aktuální znění výjimky, takže použité písmeno 1 bodu 1 článku 8, písmeno E bodu 1, zní v ostatních mimořádných případech hodných zvláštního zřetele, například kdy postup podle pravidel této směrnice by byl mimořádně obtížným z důvodu nedostatku dodavatelů, to si troufám tvrdit, že není, nebo by takový postup vedl k nepřiměřeně dlouhému zadávacímu řízení, přičemž předmět plnění veřejné zakázky by naopak nesnesl již dalšího odkladu. Tady já mám otazník a prosím, abych na toto dostal odpověď, proč bylo použit tento bod, tento výjimky. Z přílohy, které jsem obdržel k citovanému materiálu, není zcela jasně patrné, jak pracovní skupina, které si velice vážím za její přístup k tomu, dospěla k jednotkovým cenám, které se potom porovnávaly a sloužily jako argument pro výběr firmy Young for Energy. Protože ten materiál, který jsem obdržel, který byl projednán Radou města, obsahoval nabídky firm ČSSko, PKV Build, Young for Energy a Elmont Invest, respektive ta poslední citovaná nabídku nepodala. V těch materiálech, které byly přílohou, nebyly striktně uvedeny jednotkové ceny, respektive nebyly uvedeny takové ceny, které jsou potom následně uvedeny v materiálu. Opravdu jsem nebyl schopen rozklíčovat, v čem a zda skutečně Young for Energy byla nejlevnější. Prosím rovněž zřejmě písemně odpověď na tuto otázku, kde se vzaly ty jednotkové ceny, které sloužily jako podklad pro výběr zhotovitele. A v neposlední řadě mě velmi zarazilo, že nebyla oslovena společnost Termoděčín. Termoděčín je místní společnost, Termoděčín je společnost, která se mimo jiné fotovoltaikou také zajímá. Realizovala projekt pro město Litoměřice a nikde jsem se nedočetl, že by tato společnost oslovena byla. Kontaktoval jsem
pana Štěpána, který a rovněž on mi potvrdil, že osloveni nebyli. Vzhledem k tomu, co jsem zde řekl, mám pochybnost o tom, zda bylo skutečně postupováno z péčí řádného hospodáře a byl bych rád, aby postup rady byl prošetřen, například kontrolním výborem. Budu však rád, pokud se moje pochybnosti vyvrátí, protože myslím si, že fotovoltaika je skutečně krok správným směrem a město v tom poměrně spí a je potřeba pro to něco dělat. Ale výjimka není ta správná cesta. Děkuji. Děkuji. Já děkuji za tu nabídku, že můžeme odpovědět písemně, protože tady bude rozsáhlejší materiál a obávám se, že dneska tady nejsme ve složení, kde bychom mohli argumentovat na fleku relevantním způsobem. Takže tohle to zpracujeme. A v každém případě tahle ta připomínka okolo účasti, nebo respektive neúčasti firmy Thermo, tak ta byla i dneska vznesena ze strany firmy směrem k městu na valné hromadě. Takže samozřejmě já jsem z té valné hromady jel přímo sem, takže o tom budeme diskutovat. A já jsem zároveň vyzval firmu Thermo, aby o svých aktivitách, který má jinde, a o svých zkušenostech dala také lépe povědomost pro město, abychom nevymýšleli zkrátka to, co je vymyšlené, nebo abychom dali možnost i téhleté firmě, ať si o ní myslíme cokoliv, aby se mohla ucházet o zakázky tohoto typu. To znamená s vyšší přidanou hodnotou, případně takový, kde je potřeba vlastně širších vztahů a lepších technologických zkušeností. Takže byl jsem ujištěn, že to napravějí, že udělají nějakou nejenom prezentaci, ale že zároveň nám nabídnou, abychom se jeli podívat na místa, kde mají nějaké referenční stavby, abychom věděli, co dělají, co umějí a tak dále. Ono to samozřejmě vyplynulo i z toho, že bylo nějaký covidový období, komunikace se zadrhla i z hlediska stabilizačních smluv okolo cen tepla. Víte, že dramaticky vzrostly ceny tepla. To jsem zase vytkl já jim. A dneska bylo odhlasováno na valné hromadě, že se celý zisk, který se vytvořil v loňském roce, že se nevyplatí ani koruna dividendy a všechno půjde do fondu, kde případně to poslouží tomu, aby se rozředil nárůst cen médií, aby bylo zajištěno vlastně to centrální zásobování teplem tam, kde ho nelze nahradit ničím jiným. Takže tolik k tomu a já předávám slovo panu Heritesovi. Děkuji za slovo. Já bych vznesl s dovolením dotaz na pana náměstka Astera ve věci, co je nového ohledně jezů na Labi, říkám na schvál množné číslo jezů na Labi, co je nového kolem dálničního přivaděče a případně jestli, dostal jsem to, proč se na to ptám, dostal jsem i dotaz od zahrádkářů, který mají svoje pozemky v oblasti Chrochvicka, že nějakým způsobem již je asi někdo kontaktoval v záležitosti předběžných jednání o odkup těch pozemků, tak jestli na tom může být něco pravda, nebo jak tam bude postupováno. A třetí dotaz, jak si užil slavnosti zprovoznění kozí dráhy. Děkuji. Náměstku, můžeš odpovídat. Děkuji za slovo. Tak když to vám odzadu, tak tu kozí dráhu jsem si užíval a čtu tady, že tedy další stovky milionů korun bude stát prostě rekonstrukce té dráhy. A já jsem teda na jednání krajské dopravní komise
poprosil, jestli by bylo možné potom udělat rekapitulaci, že se tam odveze za sezónu tolik a tolik cestujících. Určitě existuje nějaký předpis, jak se tyhle ty investiční náklady rozpočítávají. A samozřejmě jsou tam provozní náklady, protože pamatuju se, že provoz kozí dráhy, aby to fungovalo ze strany správy železnic, byl 5 milionů korun za rok. Takže když se to rozpočítá, tak bych rád znal prostě na jedno odvezeného cestujícího plus příspěvek, který samozřejmě kraje, který je mimo jiné nejvyšší, jeden z nejvyšších příspěvků na provozování dráhy ve srovnání s ostatními prostě tratěmi tady v případě našich tratí, které jsou provozované tímhletím způsobem. Je tam, myslím, stejná cena, jako když tam jezdí normální vlak, prostě ten, který jezdí třeba tady na těch tratích prostě hlavních, tak mě docela zajímá potom, kolik prostě stál ten náklad společenský na jednoho cestujícího. Bude to zajímavé číslo, jsi ekonom, tak určitě chápeš, prostě kam mířím. Přejdu k otázce, to byl přivaděč. Přivaděč 5.4. bude tady veřejné projednání, čili pokračují prostě ty přípravné práce, je to v rámci projednání EI, které teďka probíhá. Tu EI projednáváme 20 let, když to nějakým způsobem zhodnotím, což je teda šílenost. Věnoval jsem se tomu poměrně dost, udělali jsme takový prostě valné hromady v rámci té přípravy, aby se udělal co nejlepší průběh toho projednávání. Jednak na ministerstvu dopravy, kde mě velmi vyšli vstříc, kde byli zástupci ředitelství silnic a dálnic, zpracovatele i toho hodnotitele, který to bude pro ředitelství silnic a dálnic hodnotit, ředitelství samozřejmě silnic a dálnic a tak dále. Další poradu jsme měli na odboru životního prostředí, který je vlastně přijímatelem, nebo respektive ten, který vynese ten verdikt ohledně prostě té EI v budoucnu. Takže tam taky velmi kladný přístup a já mám takový osobní pocit, že asi se udělalo všechno pro to, abychom teďka prostě snad pokročili kupředu. 5. tedy je veřejné projednání. Já jsem děkuju pracovníkům magistrátu, že tedy jsem tam inicioval změnu, kdyby náhodou se tam prostě sešlo více lidí, protože si myslím, že to je záležitost, která občany zajímá. Mělo to původně být prostě v naší budově na druhé straně, pardon, na této straně, kde jsme teďka. Takže to bude na Střelnici, protože já se domnívám, že do té velké zasedačky bychom se tam nemuseli vejít a ono se taky může stát, že se pak to veřejné projednání, pardon, musí udělat ještě znova, takže to by asi byl nonsens v tomto případě. Takže uvidíme, jak budou pokračovat ty kroky, které je nutno udělat. Perspektiva, kdyby se to mohlo nějakým způsobem uzavřít, zhruba tak nějak prostě po prázdninách, já to vidím. Tak jestli stačí tohleto k této záležitosti. A pokud se týká jezu Děčín, určitý pokrok tam je, protože asi většina z vás ví, že tam všechno se točilo okolo té záležitosti, že se prohlásilo na základě studií, které byly prováděny, že nelze provést takzvaná kompenzační opatření na stanoviště, a teď se nepamatuju, či od čísla, jsou to bahnité náplavy, které budou po výstavbě jezu pod vodou a tam je nutnost je vybudovat někde jinde a ty studie, které byly provedeny, tvrdily, že to nelze. Takže teď zadalo ministerstvo dopravy přes Technologickou agenturu České republiky studii a dneska jsem si vyposlechnul její výsledky od zpracovatele, ono to byl konsorcium firem, ale ta vedoucí prostě to právě referovala, proto jsem přišel taky pozdě, která dokazuje na i částečných výsledcích provedených už pokusů na možnost prostě vytvoření nových ploch
které by odpovídaly tomu, co, o co přijdeme prostě výstavbou jezu, že ta kompenzace je možná. Takže to je pozitivní zpráva. Jedná se tam prostě o hektary, které oni zjistili, které jsou k dispozici, protože na jedné straně jsou, já nevím, asi 6 nebo 7 hektarů, které tady budou nějakým způsobem tím jezem zdecimovány, tak oproti tomu oni našli prostě v úseku mezi státní hranici a Střekovem asi 14 hektarů, kterými jsou schopni prostě, nebo na kterých jsou schopni vytvořit podobné prostředí, které bude zaplaveno. Takže to je asi dobrá zpráva. Negativní zpráva je ta, že prostě nespolupracují ty ministerstva mezi sebou a že životní prostředí si nechává zpracovat vlastní studii, kde vedoucím, je to zase více prostě organizací, to vedoucí organizací, která to vede, je Univerzita Ostrava. A obávám se, že to dopadne tak, jako v Česku všechno dopadne, že oni zase budou dokazovat, že to nelze kompenzovat. Tak teď asi nejsem schopen k tomu říct nic víc, než asi, jestli vám to stačí. Děkuji za pozornost. Děkuji panu náměstkovi. Jestli to takhle stačí zatím, když tak budeme průběžně informovat o dalších krocích, které se v tom dějou. Já si tak trošku škodolibě zase šťouchnu taky do té kozí dráhy, protože já si myslím, že jestli si pan náměstek objednal takovýto rozbor, tak skoro bych se vyděsil, že po tom obrovském náporu toho zájmu teďka po ty dva dny, co to jezdilo poprvé, takže to vyjde mohutně dobře. Jako, jo, ale teď jde o to, že lze si jenom přát, aby to vydrželo díl, když už teda do toho ty peníze dali. Protože ačkoliv my jsme měli prioritu jinou, nebyli jsme vyslyšeni, ta dráha teda nakonec ty svoje peníze dostala. Jestli jsou přiměřený nebo ne, to ať posoudí ten, kdo s těmi penězi tedy takto naložil. Já si přesto dovolím poznámku, že všechno je lepší než stav, který tady byl ještě před půl rokem. Jo? Ať je to jak chce. Když už tady ty koleje překážejí v tom městě, tak ať se po nich aspoň jezdí. Takhle já to vidím a takhle odpovídám na ty jízlivé poznámky, že ať se přijede anděl projet po kozí dráze. Já jsem odpovídal tak, že kdybych měl čas, tak se po ní projedu, ale já jsem měl tady svatby a další povinnosti, takže mi to fakt nevyšlo. Pan Zdobinský. Děkuji za slovo. Já bych vás rád, vážení kolegové, seznámil s řízením, které jsem absolvoval a moje zkušenosti se vám v budoucnosti můžou hodit. Byl jsem obviněn z projednání přestupku, kterého jsem se měl dopustit tím, že jako veřejný funkcionář, člen rady města, jsem dne 11.5.2021 na zasedání rady města nepodal oznámení o osobním zájmu dle paragrafu 8 odstavec 1 zákona o střetu zájmů, když jsem nenahlásil střet zájmů k projednávané problematice revitalizace Podmokel etapa D, čímž dle oznamovatele inženýra Weise jsem mohl ovlivnit rozhodnutí rady města. Výrok tohoto rozhodnutí je, že řízení zahájené z moci úřední proti obviněnému Petru Zdobinskému se zastavuje, neboť spáchání skutku, v němž se vede řízení, nebylo obvinění prokázáno. A svým jednáním jsem tedy nenaplnil znaky skutkové podstaty u výše uvedeného přestupku. Rozhodnutím rady mu nevznikla žádná osobní výhoda či prospěch, neboť byl radou schválen dosavadní stav, to znamená ponechat ruskou
mezi ulicí Tržní a Teplickou jako slepou. Čili, pane inženýr Weise, já vám moc děkuji, že máte o mě péči. Tentokrát to teda bylo vedle, jste se netrefil. Samozřejmě to, já s tím počítám, že takovýhle věci přijdou, takže já to absolvuju bez problému. Škoda jen, že jste připravil magistrát o půl dne, kdy do Ústí musela jako svědkyně vypovídat zaměstnankyně magistrátu. Takže ještě jednou díky, že máte takový zájem o dodržování zákonů. Děkuji. Děkuji, doktor Šenkýr. Když už se tu otevřela trochu diskuze na téma kozí dráha, já se pokouším sledovat ty diskuze a chci uplatnit jeden pohled. Rozumím tomu, že mnozí jako dobří hospodáři, když se vynakládají finanční prostředky, že se také sleduje jejich návratnost, což je naprosto v pořádku, ale pak jsou výdaje, zejména na věci, které mají kulturně historickou podobu, kde to uplatnit nelze. Třeba opravují se kostely. Na Mostecku se přesunul celý kostel za ohromných nákladů. Kdy pak se tato investice vrátí? Podle mého názoru kozí dráha, tím, jak je vedena, jaké krajině, jaké jsou náspy, jaké je přemostění, představuje určitou kulturně historickou hodnotu i pro ty, kteří přijdou po nás, když tu nebudeme. Je to určité svědectví doby určitého technického výkonu. Čili já se tu přimlouvám na to, abychom byli obezřetní při posuzování toho, jestli je to, nebo si to nemá smysl. Já to vidím tak, že kozí dráha má kulturně historickou hodnotu a ti, co přijdou po nás, si myslím, si na to taky někdy vzpomenou. Telegraficky k dálničnímu přivaděči, a i to nezní neskromně, hovoří ze mě zkušenost z minulosti, kdy jsem se angažoval pro výstavbu nového mostu přes Labe. Chci upozornit na to, že největší potíž potom je v centru. Nedělejme si iluze, že v Praze někoho bude bolet hlava z toho, že tu máme dopravní zácpy. Tady se musí uplatňovat přístup a v tom chci podpořit pana náměstka, a teda vyhodí nás z dveřmi, musíme tam vlézt oknem. A zejména doba, do které vstupujeme, kdy bude těch financí poskromnu, s ohledem na nárůst cen paliv, surovin a tak dále, to může být čím dál složitější. Čili doporučuji, než ty těžkosti úplně vypuknou, zkusit tam opravdu v tom centru se prosadit, aby ten dálniční přivaděč se skutečně začal realizovat. Jakmile už se jednou takzvaně kopne do té země, už si málo kdo troufne to zastavit. Čili v tomto ohledu si myslím, že pan náměstek by měl mít naši širokou podporu, aby tu myšlenku dálničního převaděče se mu podařilo v centru prosadit. Všechno. Děkuji. Pan náměstek Pošta. Pokud je pan Aster přihlášen na odpověď panu Šenkýřovi, tak bych mu dal přednost. Tak, Jirko. Děkuji. Zareaguj, ale krátce. Já jenom reakci na tu kozí dráhu. Já naprosto souhlasím s tím názorem, že je to kulturně historická památka, ta kozí dráha, ale viděl jsem rekonstruované na cyklostezku takové zařízení prostě, nebo viděl jsem ji dokonce víc, kde jsou renovované prostě jednotlivé zastávky, využívané jako restaurace, případně na jiné objekty, kde ta cyklostezka samozřejmě kopíruje to druhé, jsou tam zachované ty stavby jednotlivé, které sloužily dříve té dráze. A myslím si, že je to i takový docela vhodný způsob, jak se ta kulturně historická památka udržuje dále, žije prostě tím, že je tam na tom ta cyklostezka. Celý to, co my jsme tady navrhli tenkrát většinově prostě udělat z toho cyklostezku, nebylo rozhodně prostě míněno tak, že zničíme nějakým způsobem to historické dědictví, které nám tady naši předkové nechali.
Děkuju. Děkuji, takže Martine, máš slovo. Děkuji, jak jinému tématu. Já bych vás k závěru chtěl všechny pozvat na setkání při příležitosti výročí 610 let první písemné zmínky o městě Děčín. Je to setkání, které pořádá statutární město Děčín ve spolupráci s oblastním muzeem Děčín. Uvidíte faksimile originální listiny z roku 1412 a díky zapůjčení státního archivu i originální pečetidla, kde jsou jedny z prvních zobrazení městského znaku. Před dnešním jednáním jste obdrželi pozvánku. Ta setkání se bude konat přesně za týden od 6 hodin 7. 4. ve čtvrtek a je určeno všem zastupitelům a předchozím vrcholným představitelům města. S tím, že samozřejmě zvu i veřejnost, pokud by na základě této mé prezentace o tom poprvé slyšela, měla zájem se podívat, tam je to v běžných otvíracích dobách muzea už dnes přístupné. Toto bude uzavřené setkání právě pro představitele města. Výstava z toho důvodu, že to jsou unikátní vystavené objekty, které nemohou být vystaveny déle než do 7. 4., tak po tomto setkání bude následující den končit a bude deinstalována. Děkuji. Protože nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse, musím konstatovat, ač nerad, že jsme vyčerpali tedy všechny body, které jsme měli připraveny pro dnešní jednání zastupitelstva a tímto oficiálně jednání zastupitelstva města číslo 4 v roce 2022 končím.